Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážený úřednický aparáte, vážení hosté, vítám vás na dnešním pátém veřejném zasedání zastupitelstva města v roce 2021. Upozorňuji, že ze zasedání zastupitelstva města je pořizován obrazový i zvukový záznam, který bude zveřejněn na internetových stránkách statutárního města Děčín. Zasedání zastupitelstva města bylo řádně svoláno, vyhlášeno na úřední desce, na webových stránkách města i v tisku. Materiály byly doručeny všem členům zastupitelstva města. Konstatuji, že na zasedání zastupitelstva města je přítomna nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva a zasedání je tudíž usnášení schopné. Omluveni jsou zastupitelé Petr Toncar, inženýr Jiří Chára a inženýr Jan Palička. Dřívější odchod avizoval Václav Němeček cirka na 17. hodinu a Jakub Houška cirka na 18. hodinu. Zápis z předcházejícího zasedání byl k nahlédnutí na oddělení organizačním odboru provozního a organizačního našeho magistrátu a mohu konstatovat, že proti zápisu nebyly vzneseny žádné námitky. Tímto se tedy zápis pokládá za schválený. Navrhuji, aby ověřovateli zápisu z dnešního zasedání byli určeni inženýr Martin Weiss a pan docent doktor Václav Šenkýř, kandidát věd. Má někdo z přítomných zastupitelů výhrady k tomuto návrhu? Pokud tomu tak není, prosím, určují se ověřovatelé zápisu ve složení inženýr Martin Weiss a docent dr. Václav Šenkýř. Pojďme k prvnímu hlasování dnešního jednání. Děkuji, pro bylo 23 přítomných zastupitelů, jeden nehlasoval, usnesení je tedy přijato. A ověřovatelé zápisu byli určeni. Dále určuji zapisovatelkou z dnešního zasedání zastupitelstva města úřednici magistrátu paní Blanku Řešátkovou. Dámy a pánové, dále doporučuji, aby návrhová komise pracovala ve složení předseda, pan inženýr Ondřej Smíšek, členové, pan doktor Petr Havlík a pan bakalář Petr Zdobinský. Má někdo z přítomných zastupitelů výhrady k návrhové komisi? Pokud tomu tak není, zvolíme teď návrhovou komisi v předkládaném složení, tedy předseda, inženýr Ondřej Smíšek, členové, doktor Havlík a bakalář Zdobinský. Prosím, hlasujme. Děkuji, pro 23 přítomných zastupitelů, jeden se zdržel. Takže konstatuji, že návrhová komise byla zvolena. Dnešní program se bude řídit body jednání tak, jak jste je obdrželi v elektronické podobě. Navíc včera jste dodatečně na portál zastupitele obdrželi následující materiály. ZM 21050407, což je zápis ze zasedání finančního výboru číslo 5/2021 ze 17. května. A ZM 21050408, což je zápis z 18. zasedání kontrolního výboru zastupitelstva města ze dne 18. května. Jak už se stalo tradicí, diskuse občanů začne v 16 hodin 30 minut. Prosím o návrhy na doplnění programu. Nejsou, takže prosím, můžeme hlasovat o navrženém programu, tak jak ho navrhla Rada města. Prosím, hlasujme.
Děkuji. Program dnešního jednání zastupitelstva města byl všemi přítomnými zastupiteli schválen a tudíž se budeme řídit díky tomuto schválení, tímto programem. Jako první je zařazen materiál číslo ZM 2105-03-01, což je bod nazvaný Dotace na provoz osobní lodní dopravy. A usnesení nebo návrh usnesení zní, že zastupitelstvo města projednalo žádost Labské plavební společnosti o poskytnutí dotace na provozování osobní lodní dopravy v Děčíně pro sezónu 2021 a schvaluje za prvé poskytnutí dotace maximálně do výše 360 tisíc korun společnosti Labská plavební společnost SRO. A za druhé schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace a smlouvy o dopravě v závorce provozování osobní lodní dopravy. Otevírám diskusi k tomuto bodu. Pan inženýr Brčák. Děkuju. Dobrý den. Já bych chtěl tomuto bodu jenom říct, že tedy původní požadavek byl 400 tisíc. Pan primátor vlastně se starostou Řenska dojednal nějakou jejich spoluúčast. Debata na radě byla značně vypjatá nebo emotivní a já můžu říct, že tedy budu hlasovat pro návrh, ale svým voličům chci říct, že prostě jsem se snažil prosadit dotaci co nejmenší nebo respektive poloviční. Děkuju. Děkuji. Pan inženýr Herites má slovo. Dobrý den vám všem. Pan Brčák tady otevřel věc, na kterou jsem se právě chtěl teď zeptat, a tedy jakou finanční měrou se bude podílet Hřensko, případně jsou-li další ještě subjekty. Děkuji. Ono se to dá spočítat z toho, co tady máme v materiálu, protože žádost tohoto subjektu byla 400 tisíc korun. Já jsem při jednání se starostou obce Hřensko vyjednal, že pokud si subjekt požádá Hřensko jako obec o podporu, tak Hřensko je srozuměno s tím, že s ohledem na výši svého rozpočtu se bude podílet ve výši okolo těch 50 tisíc korun, respektive těch 40 tisíc korun, že jsou schopni a ochotní samozřejmě doplatit oni. V přehledu toho, co jsem dělal od minulého zastupitelstva, pak řeknu bližší informaci o mojem jednání se starostou obce Hřensko. Já se zeptám ještě, zda jsou přihlášeni do diskuse někdo z občanů. Pěkný den i ode mě. Z řad občanů k tomuto bodu je přihlášen pan Zdeněk Machala. Dobrý den. Já se domnívám, že v dané situaci nelze dělat skoro nic jiného, než to schválit, protože snad za týden to má vyplout ta loď, takže bych doporučoval pro příště s touto věcí přijít dřív. Nedávno mě zaujala zpráva v tisku, že jezdí parník, no pluje parník z Prahy do Mělníka a zpět. Ten je dotován částkou pro zajímavost 300 tisíc korun. Logicky celou tu částku platí město Mělník. Samozřejmě je logické, že město Hřensko nebo obec Hřensko nemá takové prostředky, tak bych zkusil několik dalších typů, kde ty prostředky schánět. Asi takovou nejbohatší organizací je Národní park České Švýcarsko a vysvětlím, proč si to myslím. Když dorazíte na Pravčickou bránu, zaplatíte vstupné a projdete jaksi nějakým náměstíčkem a vylezete na skálu, ze které se potom můžete podívat na Pravčickou bránu. Zajímavé je, že ta skála patří státu, je spravovaná tím národním parkem, ovšem peníze za vstupné vybírá majitel té restaurace a nic tomu národnímu parku nedává. Na Pravčickou bránu přijde ročně 200 000 lidí,
tak zkuste odhadnout, jaké zhruba peníze tam projdou. Čili všichni se bojí tomu Národnímu parku něco říct, protože přece to je ten silný úřad s razítkem, který nám všechno zakazuje nebo povoluje, ale mám tady takový podnět, aby se s nimi jednalo. A řeklo se, podívejte, my vám tady děláme první, poslední, tak taky něco udělejte. Děkuju. Děkuji. Všechny tyto aspekty zazněly i při jednání Rady města a samozřejmě jsme je probírali i se starostou města, i na destinačním fondu OPSky České Švýcarsko, kde jsou členy i třeba vedoucí představitelé Národního parku České Švýcarsko. A brali jsme v úvahu i to, že pakliže by byla menší podpora třeba lodní dopravy, takže o to větší problém bude s parkováním na nepovolených místech, nedej pánbůh v srdci té chráněné přírody, jak ve Hřensku, tak i v okolí. Ale říkám, bližší informaci o tomto jednání a i o nějaké další spolupráci podám v tom bodě, ve kterém to je naplánováno. Pan náměstek Kaster má slovo. Já jenom k tomu dodám, že pamatuju doby, kdy tu osobní dopravu tady Labi financoval krajský úřad, protože se to bralo jako nějaká atrakce, která patří prostě k celému regionu. A to je ale minulost a chci říct jenom, že uvědomme si, že třeba tu osobní lodní dopravu financuje třeba i město Litoměřice, kde třeba ty podmínky provozování z hlediska podnikatelské aktivity jsou úplně jiný, protože tam máte stabilní hladinu a oni můžou jezdit furt, zatímco tady prostě je to ruská ruleta pro toho podnikatele, prostě když spadne voda, tak ani ta lodička prostě s tím nízkým ponorem nemůže jezdit a ten podnikatel se musí někam odsunout, hledat si tam prostě to svoje místo, což samozřejmě není tak úplně jednoduchý, protože představuje konkurenci pro ty ostatní provozovatele. Takže já si myslím, že pokud my dáváme tady podporu, aby tady prostě takové to znamení nebo prostě něco, co patří k Děčínu, fungovalo, tak si myslím, že nemusíme se za to stydět. Děkuji. Děkuji. Ještě někdo se chce vyjádřit k tomuto bodu? Není tomu tak. Prosím o hlasování. Děkuji. Pro 22 přítomných zastupitelů, 2 se zdrželi, usnesení bylo přijato. Dalším bodem dnešního zasedání je bod 21.05.04.01. Jednáme o žádosti doktorky Hany Kozákové o mimořádnou dotaci na činnost pečovatelské a odlehčovací služby a rozhodujeme za prvé o poskytnutí mimořádné dotace doktorce Haně Kozákové na činnost pečovatelské a odlehčovací služby ve výši 400 000 korun a za druhé o uzavření smlouvy, která je přílohou toho materiálu. Nevidím nikoho přihlášeného do diskuse? Je tady přece jenom někdo, prosím. Děkuji za slovo. Já jenom krátce uvedu, je to materiál, o kterém jsme diskutovali při schvalování při schvalování dotací na tento rok v sociálních službách bylo to diskutováno, že paní Kozáková z důvodu formálního pochybení nebyla hodnocena a stejně tak bylo deklarováno na tom minulém nebo předminulém zastupitelstvu, že bude s ní uzavřena mimořádná dotace. Takže to jenom na úvod napravujeme to, splňujeme, co jsme slíbili. Děkuji. Děkuji, paní náměstkyni. Nikdo další? Prosím, pojďme hlasovat o tomto bodu. Děkuji. Pro 22 hlasů, zdrželi se 2. Usnesení bylo přijato.
Dalším bodem je 21.05.04.02 a projednáváme žádost o prominutí pohledávky. A rozhodneme tím pádem o prominutí částky pohledávky za poplatek z prodlení ve výši 863 556 korun vzniklý při placení nájemného za byt 31 v ulici v sídlišti Děčín-Boletice, a to o snížení na částku 139 953 korun 20 haléřů. Nikdo není přihlášen do diskuse. Prosím, pojďme hlasovat. Pro 23, jeden se zdržel. I toto usnesení bylo drtivou většinou hlasů přijato. ZM 21.05.04.03 projednáváme žádost o poskytnutí účelové dotace na výstavbu čistírny odpadních vod k rodinnému domu číslo 121 v katastrálním území Folknáře a rozhodujeme za prvé o poskytnutí účelové dotace na výstavbu čistírny odpadních vod ve Folknářích k rodinnému domu a za druhé o uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí účelové dotace na výstavbu čistírny odpadních vod v předloženém znění. Do diskuse se přihlásil pan inženýr Herites. Máte slovo. Myslím si, že v celém tom bloku podpory čistíren odpadních vod je něco zásadně špatně. Pokud jste se podívali například do příloh k této žádosti, tak vidíte, že se jedná v podstatě o luxusní místo, luxusní parcela, rozsáhlý dům a tak dál. Bratru, každý si můžete spočítat, za kolik milionů celá ta stavba může být. A my tady najednou se stáváme dojnou krávou v úzovkách těch, kteří na to mají a místo toho si tam postaví bazén za 500 000 nebo já nevím, jak s těmi prostředky naloží. Myslím si, že je tady prostě něco zásadně špatně a že 40 tisíc u takovýchto občanů nemůže hrát žádnou roli a už vůbec mi připadá jako velmi nemístné, aby tyto peníze byly čerpány z rozpočtu města. Rozumím tomu, že historicky k tomu byly přijaty nějaké pravidla, že historicky se tato podpora poskytovala, ale myslím si, že je na čase tuto záležitost přehodnotit a posuzovat velmi individuálně. Děkuji. Děkuji. Odpovídat bude pan náměstek Brčák, prosím. Já mám na to názor ten, že jak ty dotace všeobecně, a teď myslím dotace všeobecně, jsou zlo. Obecně. Pokřivujou prostředí a tak dále. Ale na druhou stranu, tady jsou nějaký pravidla, které byly vzniklé za účelem toho, aby jsme měli odkanalizovaný nebo nějakým způsobem tam, kde nejsme schopni jako město se postarat o tu základní vybavenost, že tam nejsme my schopni zainvestovat kanalizaci, tak přispíváme na kanalizaci formou tedy nějakého příspěvku na čističku. Ale co mi opravdu jakoby z vašeho pohledu vadí, je, že bych měl kastovat majetky těch lidí, kteří o to prostě žádají. Tady jsou nějaký pravidla a musí platit pro všechny stejně. A jestli ten člověk je pracovitý, vydělává hodně, nebo je pracovitý a má horší zaměstnávání, vydělává míň, podle toho on si staví ten barák. Ale tu možnost mají všichni stejně. Takže dotace jsou problém jako celek. Ale kastovat lidi podle jejich příjmů, to mi opravdu připadne jako mimo mísu. Děkuji. Děkuji. Pane Štěhrejtes, chce zareagovat? To tak samozřejmě nebylo myšleno, že budeme kastovat lidi, ale nicméně souhlasím s tím, že dotace speciálně v tomto případě jsou zlo a to, jestli v tom místě je kanalizace nebo není, no tak to vytváří přece tržní hodnotu toho místa. To znamená, za sebe
já doporučuji skutečně odmítnout všechny tyto žádosti a tyto peníze nepodporovat, protože pouze vyhazujeme peníze špatným směrem. To, že jsou stanoveny nějaké podmínky pro vypouštění odpadních vod, tak to prostě ten vlastník v daném čase musí respektovat a buď to je srozuměn s tím, že si tady v tom daném místě nemovitost pořídí, anebo si najde místo jiné. Je to stejné, jako když tam například není elektropřípojka dostatečná a musí se podílet na nákladech na zřízení přípojky nízkého napětí. Energetika se taky s nikým nemaže a taky nikomu žádnou dotaci neposkytuje. Vyúčtuje vám to v plné míře. To znamená za sebe doporučuji odmítnout tyto žádosti. Děkuji. Děkuji. Pan inženýr Brčák. Když to interpretujete tímto způsobem, tak s vámi naprosto ve všem souhlasím. Myslím si taky, že prostě je to cena pozemku vlastně zohlednila to, že tam ta kanalizace není. Nicméně tady jsme... nebo už předchozí vedení, vlastně ještě to, který tady bylo dřív, než jste tam i byli vy, jako ve vedení, stanovilo nějaký pravidla, ty lidi ty kritéria splnili, tak teď mi připadne nesystémový a nespravedlivý jim to zamítnout. Ale souhlasím, řekněme si, odhlasujeme prostě usnesení, že tady tu podporu zrušíme, tak potom si myslím, že o tom by ta diskuze měla spíš být. Ale ne o posuzování individuálně těch žádostí jenom kvůli tomu, že konkrétně v tomhle případě vás zaujalo, že je to velká vila. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Zdobinský má slovo. Děkuji za slovo. Já bych s panem Heritesem souhlasil. Byl jsem kritikem těch dotací už v době, když tady vládla paní Blažková. Ale myslím si, že teď je velký problém, aby jsme to v této době stopli. Že tady by jsme udělali takovou nemístnou selekci, která si myslím, že by nebyla v pořádku. Že my jsme o tom takhle měli, nebo zastupitelé tehdejší, kteří rozhodovali o tom, jestli takovýhle předpis bude, tak ti to měli stopnout. A dneska si myslím, že by to nebylo dobrý. Děkuji. Děkuji. Ještě náměstek Aster. No, já si myslím, že ta věc má ještě jednu rovinu. Máte tady části města, kde je stará zástavba a kde prostě není žádná čistička, žádná kanalizace. Když si tam sednete, a zrovna jsem to zažil v neděli v Bělí, sedím prostě vedle potoka, ten potok zapáchá prostě. Jestli se takhle chceme chovat za prvé k životnímu prostředí a takhle prostě kategorizovat nebo rozdělovat prostě město. Já jsem zásadně proti tomu, já si myslím, že prostě občan Děčína platí daně a měl by mít zhruba stejnou úroveň prostě ve všech částech města. K tomu by to mělo cílit a jestliže to neumíme udělat tím, že máme velké město a že nestačí naše finance na to, aby jsme měli všude kanalizaci, tak to nějakým způsobem nahrazujeme a to podle mého názoru byl tedy to opatření, které se tady zavedlo. Ty dotace je vynucená záležitost, podle mého názoru. Já bych je taky klidně zrušil. Jsem pro, ale dejte těm lidem tu šanci, ať prostě tu kanalizaci mají k dispozici. Děkuji. Děkuji. Pan Žilin Hredites. Já samozřejmě chápu, že jsme v nějakém stádiu, v nějakém procesu. Na jedné straně ty lidi splnili podmínky pro přiznání té dotace, na druhou stranu ta dotace je nenároková, to znamená, my se neprohřešíme, pokud tu dotaci neposkytneme. Ale rozumím tomu, že možná tady zazněly slova, že je na místě tuto dotaci přehodnotit, tak bych byl rád, pokud by zaznělo, že si to pan primátor nebo rada města vezme za své a že bude vlastně nějakým způsobem přehodnocen tento dotační materiál. Děkuji. Děkuji za tyto podněty, nicméně dovolte, abych řekl svůj názor. Děláme to ne proto, aby jsme někomu zhodnotili parcelu. Dokonce to neděláme ani proto, abychom někomu pomohli v tom, aby měl lepší komfort. My to děláme pro tu přírodu. A ty tam jsou doby, kdy byla ruka páně otevřená a kdy ze Státního fondu životního prostředí, případně z Ministerstva zemědělství, šly
miliardy korun na budování kanalizačních sítí. Dneska, pokud jsou dotace, tak se týkají zejména malých obcí, které nemají žádnou extrémně vysokou daňový příjmy a žádnou extrémně dobrou finanční kondici. Veškeré tyhle ty dotační tituly jsou směrované na malé obce. Žijeme ve třetím tisíciletí a jaksi se pozapomnělo na to, že i velké obce, velké aglomerace mají svá předměstí, mají své satelity, které dříve bývaly malými obcemi a dneska jednoduše nemohou dosáhnout na tyto dotační prostředky. Pakliže se zachováme tak, jak tady doporučujete, to znamená zrušit podporu těmto lidem a starousedlíkům a prostě v těch lokalitách, tak se stane co? Ti, kteří mají ty luxusní bazény, tak dejme tomu se pláčem a skřípěním zubů, uvolí, že se vzdají části svého luxusu v vozovkách a postaví si čistírnu odpadních vod. Ale co když ne? Proč by to dělal, když bude přes plot koukat k sousedovi, u kterého ví, že žije z důchodu, že je samoživitel a že prostě těch 90 tisíc nebo 100 tisíc na tu čistírnu odpadních vod jednoduše nevydá a vesele vypouští teda tenhle ten sajrajt s odpuštěním do potoka, který jemu teče třeba přes zahradu nebo kolem zahrady. Já si myslím, že tohleto opatření je náhradou za to, že my nejsme schopni ze svých prostředků dát ty peníze do kanalizační sítě tak, aby tento komfort byl dopřán naprosto veškeré přírodě v Děčíně, ale jenom té, kde už je ta kanalizace vybudována. Proto si myslím, že je na místě uvažovat o třeba výši téhleté podpory, ale rozhodně teď nejsme v takové situaci, abychom si mohli dovolit říci od zítřka nebo od dalšího měsíce, nejsme schopni ani ochotni dávat ty peníze na tuto infrastrukturu. Takže proto jsem zastáncem toho, aby tento dotační program, protože se netýká jenom infrastruktury vodárenské, ale týká se i další, aby v podstatě snižoval ty rozdíly v kvalitě života tam či onde. Nikdo další není přihlášen do diskuse, pojďme prosím hlasovat o tomto bodu. Děkuji, pro 22, zdrželi se 2. Usnesení bylo přijato. 21.05.04.04. Opět jednáme o žádosti o poskytnutí účelové dotace na výstavbu čistírny odpadních vod k rodinnému domu v katastrálním území Vilsnice. A rozhodujeme za prvé o poskytnutí účelové dotace na výstavbu čistírny odpadních vod ve Vilsnici dle platných zásad a za druhé o uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí této dotace. Nikdo není přihlášen do diskuse, připravme prosím hlasování o tomto bodu. Děkuji, pro 22, zdrželi se 2, i toto usnesení bylo přijato. Dalším bodem je 21.05.04.05. Opět projednáváme žádost o poskytnutí účelové dotace na výstavbu čistírny odpadních vod, tentokrát v katastrálním území Bělá u Děčína a rozhodujeme za prvé o poskytnutí účelové dotace na výstavbu čistírny odpadních vod v katastrálním území Bělá dle platných zásad a za druhé o uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí této účelové dotace. Otevírám diskusi k tomuto bodu. Není. Prosím o hlasování.
Děkuji. Pro 22, 2 se zdrželi, toto usnesení bylo přijato. 21.05.04.06. Zastupitelstvo města projednává žádost příspěvkové organizace Zámek Děčín o povolení odpuštění nájemného z nebytových prostor restauraci Café Páv za období od ledna do dubna 2021 nájemci Petru Tomečkovi v celkové výši 44 480 korun a schvalujeme povolení odpuštění nájemného nebytových prostor restaurace Café Páv za období od ledna do dubna 2021 panu Petru Tomečkovi v celkové výši 44 480 korun. Otevírám diskusi k tomuto bodu. Nikdo? Prosím, hlasujme. Pro 21 přítomných, jeden nehlasoval, dva zastupitelé se zdrželi. Usnesení bylo přijato. Dalším bodem je 21.05.04.07, což je materiál, který jste obdrželi včera na portál zastupitele. A pojednává o tom, že projednáváme zápis ze zasedání finančního výboru zastupitelstva města číslo 5 2021 ze dne 17. května a tento zápis bereme na vědomí. Slovo má předseda finančního výboru, pan zastupitel Herites. Dovolím si pár slov opět jako komentář dokumentu, který jste všichni obdrželi. Zmínil bych pár informací, které si myslím, že stojí za to vypíchnout. Co se týče spolupráce s ČVUT, kdy naším hostem byl pan Inžír Smíšek, tak musím říct, že jsem si ani neuvědomil, že vlastně univerzita tady funguje už 27 let. Myslím si, že to je jako velmi dobrý počin a musím říct, že pokud je ve městě univerzita, tak jak to je běžné i v zahraničí, tak to město tím získává určitý kredit, který prostě ničím jiným nenahradíte. Co se týče aktivit ČVUT, tak musím říct, že i ten rozsah těch aktivit byl aspoň pro mě v celku překvapivý, protože je řada i činností, o které se může zajímat i laická veřejnost. No a komu by nestačily ty zájmové oblasti, no tak samozřejmě je otevřena univerzita třetího věku, takže drobný apel na přítomné zastupitele, kdyby si chtěli doplnit vzdělání. Dalším hostem našeho jednání byl tajemník pan Jiří Zajíček a musím říct, že i jeho vystoupení bylo velmi zajímavé a děkuji samozřejmě jak panu Smíškovi, tak panu Zajíčkovi za velmi pečlivou přípravu jejich vystoupení. Snad něco, co v tom zápise napsáno není. Co se týká totiž návratu lidí, kteří třeba pracovali v řadě firem na home officech, jak se říká, tedy práce z domova, tak v tuto chvilku řada firem skutečně místo toho, aby řešila vývoj personální nějakými audity za drahé peníze, tak ty personální útvary pracují s daty, které mají od útvaru IT, kde se vyhodnocuje, jak ten dotyčný vlastně tedy z domova fungoval, jak byl tedy na tom vzdáleném připojení i využití telefonu a tak dál. A musím říct, že ty firmy v tuto chvilku z toho mají velice pozoruhodné postřehy a paradoxně
člověk, který z domova takzvaně nepracoval měsíc, no tak patrně se bez něj ta firma obejde i další měsíc nebo další roky. V dalším bodu bych zmínil tedy novelu zákona o místních poplatcích, změny v placení místního poplatku, tady, který už tuto věc finanční výbor jednou doporučoval k tomu, aby tedy se tím rada města zaobírala, a určitě doporučujeme, aby skutečně se to neodkládalo, protože jsou zde časové konsekvence, které jsou nepřekonatelné. Stejně tak jako u dalšího bodu, což je koeficient daně z nemovitosti. Já děkuji panu Asterovi, který inicioval dotazy v této záležitosti, kdy asi ne každému bylo jasno, o co se jedná, a i právě proto jsme v zápisu z finančního výboru podtrhli ty časové souvislosti tak, aby skutečně bylo každému jasné, že pokud chceme dosáhnout na nějaké peníze z daně z nemovitosti pro příští rok, tak ideálně v červnu anebo nejpozději v září musí tuto věc projednat zastupitelstvo. Jinak přesto nejde vlak. To, jestli bude koeficient ve výši 1,5 nebo 2 nebo 3 a tak dál, musím říct, že tedy i na základě konzultací, které jsme vedli, jsem vám všem poslal jednoduchou tabulku, abyste viděli, jaká ta situace je dneska a jak by ta situace vypadala v případě místního koeficientu ve výši 2 nebo 3. Finanční výbor jenom bych chtěl skutečně potrhnout, že jednomyslně se shodnul na tom, že bychom tedy zvolili ten koeficient kompromisní, tak aby ten dopad nebyl příliš dramatický, a to je tedy na hodnotě 2. Z různého bych zmínil jednu informaci, která je pro mě trošku překvapivá. Bylo zjištěno, že na Českém statistickém úřadu je za loňský rok nebo ke konci loňského roku jiný počet obyvatel, než jaký tam visel v lednu tohoto roku. Zkoušeli jsme vypátrat, kde se vzalo jiné číslo, zatím jsme se nedopátrali, nicméně o co jde. První informace byla, že pokles stavu občanů města za loňský rok je minus 109. Nechci říct, že bylo to číslo optimistické, každopádně bylo lepší než v předešlých letech, ale po té opravě je ten schodek počtu obyvatel, prosím pěkně, 517. To musím říct, že tedy jako opravdu je něco, co je silný signál, a jenom si dovolím připomenout požadavek nebo doporučení finančního výboru, aby se rada města zaobírala stabilizací obyvatel ve městě, pokud nechceme pokračovat v tomto propadu dál. Byly dávány příklady, jak úspěšně narůstají počty obyvatel v okolních obcích, Malšovice a tak dál. A je asi jasné, odkud především se tam ty lidi stěhují. Dalším bodem v diskuzi v Různém byl stav čerpání investičního úvěru. A musím říct, že i opět toto tedy byly informace, které byly velmi neradostné, protože na jedné straně byl zajištěn úvěr, rád říkám investiční, když tam tato limita není, úvěr ve výši 150 milionů korun. A my máme květen na konci a v tuto chvilku byly podány pouze 4 žádosti na 15 milionů ze 150. Musím říct, že to je fiasko, to je tristní stav, a věřím, že bude i tato situace nějakým způsobem okomentována, co je toho příčinou. A dále bych zmínil problematiku kozí dráhy, kde tedy bylo požádáno o zpracování nějakého velmi jednoduchého přehledu variant a k tomu tedy nějaká feasibility, tedy posouzení dosažitelnosti těch jednotlivých řešení.
ani tento materiál nebyl zatím tedy ke dní konání finančního výboru připraven a předložen. Ale možná k tomu bude pak i nějaká další rozprava. Tolik stručně k zápisu z finančního výboru. Děkuji. Děkuji. Slovo má pan docent Šenkýř. Prosím. Především bych chtěl pozitivně ocenit finanční výbor za to, jak hledá cesty a způsoby, jak přispět do rozpočtu města. Ale v tom úsilí mě zarazila jedna záležitost, a to je zvýšení daně z nemovitosti. Já si vzpomínám, je to přibližně 2 roky, probíhala diskuze skoro na celostátní úrovni, kde se to velmi diskutovalo a převládl a nakonec zvítězil tento názor, že prakticky trestáme ty, kteří si pořídili nemovitost a oni pečují, aby byla v uspokojivém stavu, tím, že jim zvyšujeme daň. Čili po těch diskuzích, vzpomínám, je to přibližně 2 roky, převládl tento názor a já se s ním do dneška ztotožňuji. Nechci snížit úsilí finančního výboru o hledání zdrojů na výšení rozpočtu města, ale abychom opakuju trestali lidi, kteří si pořídili nemovitost a pečují o ní, že jim budeme zvyšovat za to daň, to nevidím jako nejsprávnější cestu všechno. Děkuji. Já jenom bych chtěl ujistit, že dneska nehlasujeme o zvýšení koeficientu, že se tím samozřejmě budeme zabývat, budeme brát v úvahu všechny aspekty, které svědčí pro to, abychom k tomuto kroku přistoupili, tak jako budeme brát samozřejmě v úvahu i té nespravedlnosti, potenciální problémy, které takovýto krok může vyvolat. O slovo se hlásí pan náměstek Brčák. Děkuji. Já bych odpověděl panu Heritesovi ohledně toho úvěru částečně, protože samozřejmě máte pravdu, že zatím to čerpání je malý, ale ono je to daný tím, že v podstatě ten úřad funguje tím způsobem, že potřebuje nejdřív mít jakoby rozhodnutí, že ty akce má pokrytý, pak on procesně ty akce řeknu, zprocesuje, vyhlásí výběrová řízení, specifikuje ty podmínky a tak dále. Prostě musí to projít tím úřadem. A vlastně, až když se to vysoutěží, tak se ví přesně za jakou cenu, uzavře se smlouva o dílo, ta akce se zrealizuje. A ten úvěr vlastně je, že na to, aby jsme ty akce zkrátka zrealizovali. Takže to, že se teď čerpá míň, je daný tím, že v podstatě spousta těch akcí se teď soutěží nebo je na počátku realizace. Čili dočkejte času. My jako opravdu, já hlídám osobně prostě třeba prostě ty akce, tyhle ty investiční, aby vlastně rozvoj, který to většinou administruje, tak aby se to nějakým způsobem posouvalo a myslím si, že zatím ty obavy k tomu znepokojení, tak si myslím, že nejsou, je dobře, že se zmiňujou, ale zatím si myslím, že nejsou úplně na místě. Děkuju. Děkuju, také bych doplnil spíš i okolnost, kterou si možná neuvědomujeme, že my můžeme čerpat až na základě vlastních vynaložených prostředků zpravidla a že jsme na začátku stavební sezóny. Ještě minulý měsíc uprostřed dubna prostě chumelilo, měli jsme tady problémy spíš s kalamitou sněhovou, než abychom zahajovali nebo ukončovali nějaké stavby. Pan zastupitel Grešík. Dobré odpoledne přeji. Já tady vidím ve finančním výboru nebo jeho názorech dostala diametrální rozdíl. Na jedné straně tady je takové stesky nad tím, jak nám ubývají lidé, a kdybychom je tady chtěli stabilizovat, na druhou stranu se tady navrhuje dvojnásobné zvýšení cen daně z nemovitosti, takže to mně přijde takové protichůdné. Já si vzpomenu třeba na krásnou lípu, která nabízí pozemky zdarma, s tím, že tam lidé si zřídí trvalé bydliště. Je tato snaha opravdu připomíná restauraci, která si stěžuje na odliv hostů a řeší tím, že dvojnásobně zdraží menu. Takže jako za mě teda rozhodně
bych nikdy nezvedl ruku pro zvýšení daně z nemovitosti. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Zdobinský. Děkuji za slovo. Já bych rád reagoval na pana docenta Šenkýře. Pane docente, daň z nemovitostí není trest. Daň z nemovitostí je podíl na tom, že město buduje infrastrukturu, která souvisí s těmi nemovitostmi. To totiž vytváří nějaký ucelený systém a někdo to musí zaplatit. Čili ti vlastníci nemovitostí, podle mého názoru, by se na budování té infrastruktury měli podílet. A na rozdíl od kolegy pana Grešíka, já jsem toho názoru, že ta daň v té současné úrovni na tom koeficientu 1 je směšná. Že to je strašně málo peněz a že bychom se měli jako vlastníci nemovitostí podílet na té údržbě více. Jiná věc je zase na druhou stranu, jak se s těmi penězi hospodaří. To si myslím, že je taky důležité a že i to by mělo podléhat zásadní kontrole, ale ten podíl by tady měl být. Děkuju. Děkuji. Pan zastupitel Hrouda. Já bych se také rád vyjádřil k návrhu na zvýšení daně z nemovitostí a i navážu na slova pana Zdobinského. Směšná není daň z nemovitostí, směšná je třeba cena pro nájem zahrádek našeho města, ukazuje na to několik let. Cena pozemků na zahrádky se dneska pohybuje kolem 1000 korun. My pronajímáme tyto pozemky za 1 korunu za metr čtvereční a rok. Tam hledejte zdroje, mimo jiné. Za druhé, pokud říkal pan Zdobinský, že vlastníci nemovitostí využívají infrastrukturu, kterou bude město, tak tu samou infrastrukturu využívají i lidé, kteří nevlastní žádnou nemovitost. A teďka, proč považuji já za diskriminační zvyšování daně a je to selektování? Máme v naší České republice necelou polovinu lidí, kteří platí do státního rozpočtu daně. Stát za nadpoloviční většinu platí. Jsou to důchodci, jsou to děti, jsou to nezaměstnaní, jsou to úředníci ve státní správě, jsou to lékaři, učitelé. A ti, co produkují hodnoty, těch není ani polovina. A to jsou právě ti, co vlastní nemovitosti. A věřte, že ty, co ty nemovitosti vlastní, jsou převážně majitelé třeba bytových domů, jsou to majitelé provozoven, obchodů, krámů, služeb, jsou to výrobci, jsou to malé, střední a velké podniky. A těch všech se to dotkne. A právě ti platí daně. A právě ty daně končí ve státní kase a právě ty daně tvoří potom zase podle rozpočtového určení daní ten klíč, kde ty peníze se do toho města, kde ty daně platí, vrací. To znamená, vy zatížíte ty, kteří už ty daně platí, na rozdíl od těch druhých. To znamená, pojďme diskriminovat tu menšinu, která daně platí a pojďme jim ještě zvednout. Já tam nevidím úplně logiku v tomto. Pojďme jim dát prostor. Stejně tak, když se vrátím i k tomu návrhu na zrušení dotace, kterou my jsme tady zavedli jako ekologickou na výstavbu čistírny odpadních vod. Opět můžu říci, že valná většina těch, kteří ten dům si platí, tak platí hypotéku, někde na to vydělávají a opět svým dílem přispívají do toho rozpočtu určení daní a ty peníze zase v tom městě, kde žijí, přispívají. Pojďme opět zatížit tím, že jim nedáme žádný bonus a nebudeme motivovat, půjdou někam jinam. Mně to připadá úplně na hlavu postavené, to, co tady slyším o zvyšování daní pouze některým. A pan Astor říkal, že by nerad selektoval město, když jsme se o tom bavili. Když jsme se bavili o dotaci, to znamená, nedávejme dotaci jednomu takovou, druhou mu ji schválme. Ale včera ten samý pan Astor navrhoval, pojďme daň z nemovitostí rozselektovat a jedné části města jí dá takovou a druhé části makovou. I v tomhle tom vidím nějaký protimluv. Prosím vás, nemůžeme nikoho selektovat. Daň z nemovitostí nemůžeme říkat, že ten, kdo bydlí v zanedbané části, bude platit menší. To je nesmysl. Co je zanedbaná část? Máte nějaké parametry? To znamená fabrika, která tvoří hodnoty a je historicky velice složitě opravitelná, je zanedbaná, to znamená tomu ji snížíme. Tomu, kdo investoval peníze do obnovy nebo si vystavil dům, možná se podíval na té komunikaci i na té údržbě, tak tomu ji pojďme zdražit. I to je nesmysl. A když vezmu třeba, kdybychom to chtěli dělit na čtvrti, tak pojďme si říct, jedna čtvrtě chudší, jedné bohatší, ale ti lidé, co tam žijí, ona nějak působí, oni ty daně také platí. Oni se tam stěhují lidé, kteří si koupili tu dražší nemovitost
a tu dražší nemovitost si koupili, protože ta lokalita jim přišla zajímavější, atraktivnější a proto vynaložil víc peněz. A ono to asi znamená, že na to museli vydělat. A když na to vydělali, tak určitý díl toho svého dílku zase odvedli formou daní do naší kasy a to město toho zase nějaký podíl dostane. Mně připadá, že tady vracíme do nějakých dob, které jsem rád, že už jsou pryč. Děkuji. Pan náměstek Brčák. Pane Hrudo, člověk by s vámi souhlasil, ale jak to hezky interpretujete. Nicméně příjem ze zahrádek, i kdyby měli nájem 10 tisíc, tak je úplně minimální pro rozpočet města. Zatímco příjem z daně nemovitosti samozřejmě je velký. A já teď nebudu obhajovat, zda ta daň má být velká nebo malá, ale rozhodně si myslím, že, a vy to určitě víte, jakožto majitel mnoha nemovitostí ve městě, že když v tom městě je víc peněz na tu infrastrukturu, jsou pěkný chodníky, jsou pěkný stanoviště pro popelnice, jsou opravené silnice, tak i samozřejmě ta nemovitost má vyšší hodnotu. Takže sám jsem se bavil nedávno s jedním majitelem nemovitosti, a který má mnoho bytů a řekl mi, já bych opravdu i rád zaplatil za tu nemovitost v té daní víc, když bych od toho města měl tu službu a neměl bych tady ten rozmácený chodník. Takže ono to je zkrátka provázané. Děkuji. Děkuji. Já bych ještě připomněl to, že shodou okolností tento měsíc byl přijatý zahrádkářský zákon, který prakticky stanoví to, že zahrádkářství je veřejně prospěšná činnost a preferuje to v podstatě ve státní legislativě. Takže to je jenom na okraj. Pan inženýr Hrytes chce reagovat. Mně se vcelku líbí tady ta rozprava a vnímám argumenty vás všech, kteří jste k tomu vystoupili. Nicméně bych řekl, že teď bude na radě, jaký materiál připraví na červnové jednání zastupitelstva a dovolil bych si připomenout, že v tuto chvilku řešíme hlasování o vzetí na vědomí zápisu z finančního výboru. Děkuji. Pan náměstek Kaster. Děkuji. Já jenom se chci přihlásit k tomu, že si myslím, že to není spravedlivý, aby prostě platili všichni stejnou daň z nemovitostí, žijíce prostě v rozdílných územích nebo čtvrtích města, kde je naprosto rozdílná situace, pokud se týká prostě toho zázemí, které město poskytuje. My jsme se tady předtím bavili o tom, že Děčínu obývá obyvatelstvo. To je, patří k jedné, my jsme vedeme, myslím, s Mostem, pokud se týká tady na severu. Jinak jsou na tom hůř třeba na severní Moravě. Tam samozřejmě ten přístup je třeba takový Karviný, která je takovým vedoucím lídrem v tom smyslu, že zaprvé teda město se stará o to, aby byly parcely, které samozřejmě jsou vybavené všema prostě těma věcma, jako je kanalizace a podobně. A dokonce prostě ten, kdo si tam postaví barák, tak ještě dostane 100 tisícovou dotaci. Aby jim neubývali ty lidi. U nás ty vesnice okolo, ty samozřejmě nabízejí, prostě investují do toho zázemí a ty lidi se tam stěhují, protože tam mají k dispozici věci, které třeba tady nedostanou. Samozřejmě chápu to, že v Děčíně je i taky omezený prostě ten počet pozemků a tak dále. Ale myslím si, vracím se zpátky k té myšlence. Já jsem zkažený možná Německem, který mají v tomhletom přímo v ústavě zakotveno, že těm lidem, občanům prostě toho státu se musí poskytovat služby přibližně ve stejné úrovni. To znamená od rozdělování přes rozpočtové určení daní až po obce, přes okresy a tak dále, prostě se dbá na to, aby přibližně byla stejná úroveň a pak se dělá rozdíl mezi tím, jaké jsou potřeby, já nevím, Děčín má třeba vysokou plochu nebo velkou plochu, to znamená potřebuje na tu obsluhu prostě a investice daleko víc peněz, tak se mu to zohlední. To u nás prostě neexistuje a mě to jako svým způsobem vadí. Ten český princip prostě, Čech je nejšťastnější v momentě, když sousedovi chcípne prase, ten mi vadí. Děkuju. Pan zastupitel Hrůda. Já jenom upřesním tu částku, kterou pan Brčák považuje za malichernou ve vztahu k pronájmu zahrádkám.
Běžná částka dneska za pronájem pozemku na zahradu je kolem 5 korun za metr čtvereční a měsíc. Pro představu 400 metrová zahrádka se pronajímá za 2000 korun. 5 korun za měsíc je 60 korun za rok, pokud se nemýlím. My pronajímáme za 1 korunu. Pro informaci, město vlastní těchto zahrádek 200 000 metrů. To znamená 200 000 metrů krát 60 korun je 12 milionů. Pokud vezmu investiční akci na 20 let, tak se bavím o 240 milionech korunách. Bavím se o 250 milionech. Pan Brčák tuto částku považuje za malichernou. Já rozhodně ne. A pokud se vrátím k té dani, ještě tak bych chtěl upozornit, pokud je cílem někoho upřednostně, někomu pomoci nebo někomu ne, tak vám zcela jistě tady budu garantovat, že ať podnikáte v čemkoliv, vyrábíte výrobky nebo poskytujete nějakou službu nebo pronajímáte, tak máte nějakou kalkulaci. A veškeré vstupní náklady do té ceny výrobku musíte odrazit. To znamená, pokud zvedne kdokoliv daň z nemovitosti výrobního podniku, tak to se odrazí v ceně toho výrobku a zaplatí to zase úplně každý, i ten, co žádnou nemovitost nevlastní. Pokud se zvedne absurdním způsobem třeba daň z nemovitosti u nájemních prostor, tak ten, kdo poskytuje službu v tomto prostoru nebo ji vlastní, tak to opět odrazí do ceny té služby. A ten, kdo pronajímá nemovitost, tak ten logicky zohlední to zvýšení ceny opět do toho nájmu, tomu nájemníkovi. Nezůstane to na těch, kdo to vlastní. Oni samozřejmě stále logicky ty náklady počítají pořád stejně. Nemůžeme si myslet, že si budou krájet zisk až do nějakých mínusů. Děkuji. Pan zastupitel Šmíd. Dobrý den všem přítomným, děkuji za slovo. Já bych chtěl reagovat na pana Hroudu, na pana zastupitele Hroudu. Věřím, že to tak nemyslel, ale řekl to. Já bych se chtěl zastat úředníků i lékařů a mnoha dalších, protože si myslím, že vytvářejí hodnoty. A vzhledem k tomu, že i já jsem úředník, tak bych pana Hrodu chtěl ubezpečit, že můj výdělek není osvobozen od daně. I já daně platím, takže tato slova by bylo lepší příště zvážit. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Zdobinský. Děkuji za slovo. Já si dovolím reagovat na pana Hroudu. V první řadě otázka cen pronájmu zahrádek. Souhlasím, je třeba se tím zabývat. To je v každém případě nutné. A co se týká daně z nemovitostí a lidí, kteří žádnou daň nevlastní, tak on to je totiž koloběh peněz. Ty lidi, kteří žádnou nemovitost nevlastní, bydlí v nemovitosti u někoho, tomu někomu platí nájem a ten do toho nájmu promítá svoje náklady, včetně daně z nemovitostí. A jinak, co jste říkal o tom, jak se daň z nemovitostí promítá do výrobku, do cen výrobku se samozřejmě promítají všechny náklady. Promítá se tam elektřina, plyn, voda, těch nákladů je velké množství. Ale ta daň má konkrétně ten účel, že město se tomu vlastníku má starat o to, aby měl pěkný chodník, pěknou silnici a to by měl za tu daň dostat. To není jenom takovej bohapustej výmysl. A jinak, jak jste kritizoval pana náměstka Astra, to, co řekl tu selektivní daň, to já si myslím, že to je oprávněný legitimní námět a že jde jenom o to, o tom námětu diskutovat a říct si, do jaké výše co je a není dobré, ale nebyli bychom jediný město, v který by se to používalo. A určitý odůvodnění to má. Děkuji. Děkuji. Pan náměstek Brčák. Já se vám, pane Hrudu, chci omluvit. Já jsem měl za to, jsem z vaší řeči pochopil původně zahrádky restaurací. Nicméně se zahrádkama souhlasím.
ten nájem je malej a my jsme už i proto iniciovali s Petrem Zdobinským na radě, že vlastně se tím tématem budeme zabývat. Děkuji. Děkuji. Pan inženýr Grešík ještě. Já velmi krátce bych zareagoval ještě na kolegu Zdobinského. Nejedná se přece jenom o nějaké domy, ale daň z nemovitostí se platí například za zemědělskou půdu, sady a tak dále, což teda jakoby obec, který leží v jejich katastru, proto nic neudělá, aby posekala louku nebo podobně. Takže opravdu nelze to směřovat jenom na to, že se jedná o daně z budov. Děkuji. Děkuji. Já se ještě zeptám, zda někdo z občanů. Z řad občanů k tomuto bodu chce jednat pan Zdeněk Machala. Prosím vás, já bych doplnil pana Heritese k těm motivům finančního výboru. Finanční výbor říkal, že by se měly zrevidovat všechny poplatky. Třeba symbolicky, ale měly by se. Podívejte, když jsme se koukali na některé statistiky, tak jenom pro zajímavost, za posledních 6 let průměrná mzda se zvedla o 30%, průměrný důchod o 27%, minimální mzda o 50%. Když jsme se zajímali o to, o kolik vzrostly ceny nemovitostí, tak jsme zjistili tak divoká čísla, že radši o nich nebudeme mluvit. Jinými slovy řečeno, pokud poplatky už léta zůstávají takové, jaké jsou, tak se vlastně relativně snižují. Jo. Město to řeší tak, že využívá své příjmy, prohání to provozními výdaji prostě, na investice si potom půjčuje, ale bez té spoluúčasti spoluúčelnou to nebude. Potom tady vznikly obavy o občany, jenom technická poznámka, polovinu daně z nemovitostí hradí podniky. Dalším podnětem také bylo, že vlastně nízká daň z nemovitosti umožňuje podnikatelům, kteří mají prázdné nemovitosti, třeba i ruiny a podobně, tyto držet a čekat jednoduše, až nastanou lepší časy a šikovně prodat místo, aby je dali do oběhu. Takže to je taky jeden z motivů. Jo. A ještě jedna poznámka, prosím vás, z města už odešlo 8 000 lidí za posledních 30 let při stále nízké daní z nemovitosti, takže tou daní z nemovitosti to asi nebude. Děkuji. Děkuji. Pan náměstek Pošta, máš slovo. Já přeju všem dobrý den. Já jsem jenom tady se zastavil nad tím číslem, který pan Heritez říkal ohledně toho statistického úřadu. Koukal jsem tu do statistik, jak to je s tím úbytkem těch obyvatel. A musím říci, že když se podívám, a teď budu brát jenom přirozený přírůstek od roku 75 do roku 2019, tak ty rozdíly mezi narozením a úmrtím jsou okolo 10, 20, 30 lidí, ale bohužel vlivem covidu je tento rozdíl přes 200 osob v Děčíně jenom jako samotné obci. Takže věřím, že to bylo způsobeno tím, že ten rok byl tak kritický, že ani ten přirozený přírůstek na rozdíl od předchozích let nedokázal vyrovnávat to odstěhování a přistěhování. A doufám pevně, že v příštích letech už takový odliv nebude a nebude docházet takto tragickým událostem. Děkuji. Protože nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse, děkuji za všechny diskusní příspěvky k tomuto bodu a pojďme prosím hlasovat o vzetí tohoto materiálu na vědomí. Děkuji, jednomyslně přijato. Materiál 21050408, také tento materiál jste obdrželi včera na portál zastupitele a pojednává o tom, že zastupitelstvo města bere na vědomí zápis ze 18. zasedání kontrolního výboru zastupitelstva města ze dne 18. května. Nikdo není přihlášen do diskuse? Přistupme prosím k hlasování o tomto bodu. Opět bereme na vědomí tento zápis. Děkuji, i tento bod byl jednomyslně odhlasován.
Začíná tedy blok pozemků a tím nás provede pan náměstek inženýr Brčák. Ano, děkuji. Přistupme hned tedy k prvnímu, takže usnesení Z21050501. A zde zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej části pozemku katastrální území Loubí a zde schvaluje tedy prodej části pozemku parcelní číslo 805/1. Otevírám rozpravu k tomuto prodeji pozemku. Nikoho nevidím, proto prosím o přípravu hlasování. Můžeme hlasovat. Pro bylo 23, jeden nehlasoval, toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Další je usnesení Z21050502. A zde zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej pozemků, tentokrát katastrální území Prostřední Žleb. A to tedy schvaluje prodej pozemků parcelní číslo 1222 a 1223 se všemi součástí a příslušenstvím a dále tedy převod vlastnického práva těchto pozemků. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu a vidím, pan Chmelík se hlásí. Dobré odpoledne všem. Já bych se chtěl zeptat, tady jsou nějaká nesouhlasná stanoviska, jestli nějak byly vypořádána ty nesouhlasy, je tam odbor správní činnosti, životní prostředí a tak, tak jestli k tomu něco víme víc. Tak já bych se obrátil na paní Šeneklovou. Dobré odpoledne. Pokud se jedná o stanovisko odboru správních činností, tak samozřejmě proto tam je navrhována smlouva o smlouvě budoucí, protože nejprve bude uzavřena smlouva o smlouvě budoucí. Může dojít k vyřazení komunikace z pasportu místních komunikací, stane se z ní účelová a v tu chvíli můžeme účelovou komunikaci prodat. To samé vyřešeno bylo i odbor životního prostředí, který říkal, že se na pozemky sousední přesně dostává samozřejmě ten vlastník, tak i s tím vlastníkem, tak jak je v materiálu napsáno, bylo komunikováno a oni pro svou obsluhu těch pozemků nepotřebují tuto komunikaci. Takže to bylo vykomunikováno, je to v pořádku. Děkuji. Stačí ti to o to? Děkuji. Tak poprosím o přípravu hlasování. Pro bylo 19 zastupitelů, zdrželi se 3, nehlasovali 2. Toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Usnesení Z21050503. A zde zastupitelstvo města opět projednalo návrh na prodej pozemků v Chrochvicích a zveřejňuje záměr města prodat pozemky 29 a 30 a 32 dle geometrického plánu, který bude vyhotoven. Otevírám rozpravu k tomuto prodeji. V záměru tedy přesněji. Nikoho nevidím, poprosím tedy o přípravu hlasování. Pro bylo 20 zastupitelů, zdržel se 1, nehlasovali 2. I toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Usnesení Z21050504 a zde zastupitelstvo města projednal návrh na prodej pozemku a zveřejňuje záměr města prodat pozemek parcelní číslo 1289/4 o výměře 58 m² a to v Březinách u Děčína. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Nikoho nevidím, poprosím tedy naše asistentky o přípravu hlasování. Prohlasovalo 22 zastupitelů, 2 nehlasovali. Toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Usnesení Z21050505.
Zastupitelstvo města projednalo návrh na bezúplatný převod pozemků pod stavbou Labská stezka a zveřejňuje tedy záměr města bezúplatně převést pozemky formou daru a výčet pozemků byl v materiálu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Nikoho nevidím, poprosím tedy o přípravu hlasování. Bylo 23 zastupitelů, jeden nehlasoval. Toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Usnesení Z21050506. A zde zastupitelstvo města zveřejňuje návrh na prodej pozemků v Podmoklech, a to tedy konkrétně pozemek číslo 1484/2 a část pozemku 1484/1. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Opět nikoho zde nevidím, proto poprosím o přípravu hlasování. Zde pro návrh hlasoval 21 zastupitelů, nehlasovali 3. Toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Usnesení ZM21050507. A zde zastupitelstvo města, jestli to schválíme, tak zveřejní záměr prodat část pozemku 259/1, a to katastrální území Běl a Uděčína. Otevírám rozpravu k tomuto. Opět nikoho zde přihlášeného nevidím, ani z řad občanů, proto poprosím o přípravu hlasování. Můžeme hlasovat. Toto usnesení bylo jednomyslně přijato 24 zastupiteli. Děkuji. Usnesení Z21050508. Zastupitelstvo města, pokud tedy schválí, tak návrh na prodej pozemku katastrální území Prostřední Žleb, a to konkrétně tedy prodej pozemku 445/2. Otevírám rozpravu k tomuto usnesení. Opět nikoho zde nevidím přihlášeného, proto můžeme připravit hlasování. Děkuji, pro hlasovalo 23 dokonce zastupitelů, jeden nehlasoval, usnesení bylo přijato. Usnesení Z21050509. Zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej části pozemku katastrální území Křešice u Děčína a schvaluje tento prodej části pozemku parcální číslo 156/1. A to pro Severočeskou dárenskou společnost. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. A zde vidím přihlášeného pana Rašku. Máte slovo. Děkuji za slovo, hezké odpoledne. K tomuto bodu nahlašuji poměr a budu hlasovat pro navržené usnesení. Děkuji. Ještě někdo? Nikdo? Takže můžeme připravit hlasování tedy. Pro bylo 21 zastupitelů, nehlasovali 3. Toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Usnesení Z21050510. A zde zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej pozemků v katastrálním území Bělá u Děčína a pokud to schválíme, tak zveřejňujeme záměr města prodat pozemek parcální číslo 195 o výměře 761 metrů čtverečních a parcální část parcálního čísla 216/5 podle geometrického plánu, který bude vyhotoven. Otevírám rozpravu k tomuto záměru. Nikoho nevidím, proto můžeme přistoupit k hlasování. Prohlasovalo 22 zastupitelů,
toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Usnesení ZN 21 05 05 11. A zde zastupitelstvo města projednalo informaci o uzavření souhlasného prohlášení o vydržení části pozemku katastrální území Březiny u Děčína a toto bere na vědomí. A to tedy, že byla vydržena část pozemku parcelní číslo 38/9 katastrální území Březiny u Děčína. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Opět nikoho nevidím, proto můžeme přistoupit k hlasování. Pro hlasovalo 21 zastupitelů, 3 nehlasovali, toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Usnesení ZN 21 05 05 12. A zde zastupitelstvo města schválí či neschválí prodej pozemků v katastrálním území Podmokly, a to konkrétně prodej pozemku 3453/16 a část pozemku 3453/57. A to vše tedy v Podmoklech. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Nikoho přihlášeného nevidím, poprosím tedy o hlasování. Prohlasovalo 19 zastupitelů, zdrželi se 2, nehlasovali 3, toto usnesení bylo přijato. Děkuji. A poslední následuje usnesení ZN 21 05 05 13, a zde zastupitelstvo města nezveřejňuje záměr města prodat část pozemku 1213/3 katastrální území Děčín. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Nikoho zde nevidím, poprosím tedy opět o přípravu hlasování. Děkuji, prohlasovalo 21 zastupitelů, 3 nehlasovali, toto usnesení bylo přijato. Vážení zastupitelé, blok pozemků právě skončil a já tedy předávám naspátek slovo panu primátorovi. Děkuji. Děkuji, pane náměstku, a já budu pokračovat bodem 21.05.06.01, což je informativní zpráva o činnosti orgánů města v období mezi dvěma zastupitelství. V souladu s paragrafem 97 zákona o obcích tedy předkládám tuto informaci za období od 30.4.2021 do 27.5. tohoto roku. Pokud jde o radu města, od posledního zasedání zastupitelstva se rada města sešla celkem 3x. Vedle problematiky, která byla na pořadu dnešního jednání zastupitelstva města, rada města v rámci svých vyhrazených pravomocí mimo jiné jmenovala konkurzní komise pro nově vyhlášená konkurzní řízení, tady speciálně na obsazení vedoucího pracovního místa ředitele školní jídelny Děčín Sládkova. Dále rada města schválila smlouvu o přijetí věcného daru automobilu Volkswagen Transporter od hasičského záchranného sboru Ústeckého kraje. Dále stanovila pravidla pro přijímání a vyřizování petic a stížností, a to s účinností od 12. května 2021. Souhlasila mimo jiné s užitím znaku města Děčín na propagačních materiálech k 56. ročníku festivalu Ludwiga van Beethovena. Dále schválila úpravu ceny nájemného za pronájem halového garážového stání v objektu Tržní. Schválila pronájem části areálu společenského domu Střelnice pro pana Vilháma za účelem provozování restauračního zařízení s podmínkou doložení příslibu spolupráce s pivovarem pro tuto provozovnu. Dále rada města schválila pravidla pro přidělování bytů z majetku města, stanovující postup přidělování bytů ve vlastnictví statutárního města Děčín.
Dále rada rozhodla o poskytnutí finančního daru ve výši 2000 korun pro neziskovou organizaci Zdravotní klaun. Dále vyslovila doktoru Tomáši Zmekovi formální podporu v záležitosti rozšíření smluvního vztahu jeho ortopedické ambulance se Všeobecnou zdravotní pojišťovnou ve prospěch děčínských občanů. Dále rozhodla uzavřít smlouvu o dílo v rámci kulturní akce Rogalo 2021 se spolkem Malá Paříž Modlany. Dále rada města schválila prodloužení lhůty trvání pro dobu legálního grafity pro tvorbu legálního grafity v ulici Benešovská podchod do 31.12.2022. Rada schválila také vizualizaci přednáškového sálu A6 dle návrhu projektanta, což je sál bývalé městské knihovny v nejvyšším podlaží. Dále schválila nové složení členů řídícího výboru SPRM, vyslovila doktoru Pavlu Vincencovi formální podporu potřebnosti poskytování zdravotních služeb v oboru ortopedie a traumatologie pohybového ústrojí pro občany města Děčína a okolí. Dále rada rozhodla poskytnout dotace subjektům působícím v oblasti kultury u žádostí pro rok 2021 do 50 000 korun. Dále rozhodla poskytnout dotace sportovním subjektům na akce sportovního kalendáře 2021 u žádostí do 50 000 korun. A dále rada schválila navýšení finančních prostředků na podporu kulturní činnosti a pro restart kulturních akcí v době covidové ve výši 500 000 korun z rezervy města. Ze svých aktivit primátora města jsem se kromě běžných pracovních povinností zúčastnil pracovního jednání s vedením Svazu města obcí České republiky ke kompenzacím dopadu epidemie, ke stavu projednávání nového stavebního zákona. Pro vaši informaci, stavební zákon byl včera ve sněmovně schválen v podobě vládního návrhu a v současné době je připravováno jeho projednání v Senátu. Dále jsem se zúčastnil jednání se starostou obce Hřensko o spolupráci v cestovním ruchu a v dopravě. Tady jsem slíbil, že dám trošku podrobnější informaci. Jednali jsme spolu jednak o možnosti uzavření jakéhosi memoranda o vzájemné podpoře a vzájemných vztazích právě na poli cestovního ruchu, protože se domníváme, že nejenom s obcí Hřensko, která je takovým nejvýznamnějším turistickým cílem, ale i s ostatními destinacemi cestovního ruchu v okolí Děčína, bychom měli udržovat vzájemně podporující se vztahy a zapojit tyto obce do bonusového systému, o kterém se bude rada v nejbližší době zabývat, abychom byli připraveni v následující turistické sezóně, u které předpokládáme, že už bude aspoň trošku normální, spolupracovat a vzájemně se podporovat. A to samozřejmě i ve spolupráci s Hospodářskou komorou. Dále jsem jmenoval nového velitele jednotky sboru dobrovolných hasičů na Starém městě, přičemž chci říci, že původní velitel zůstává na pozici velitele družstva a pomůže novému veliteli jednotky v zapracování. Dále jsem se absolvoval koordinační jednání s ředitelstvím silnic a dálnic správa Chomutov, zejména o časových předpokladech realizací velkých staveb v Děčíně a okolí, a to z důvodu nutnosti koordinace a vzájemné informovanosti. Dále jsem se zúčastnil jednání finanční komise Rady Ústeckého kraje o podkladech pro zastupitelstvo Ústeckého kraje, a to konkrétně na téma závěrečný účet Ústeckého kraje. Dále proběhla za mé účasti valná hromada společnosti technické služby, akciová společnost. Dále jsem jednal s vedením společnosti Globdata o spolupráci s městem.
Jednal jsem s odcházejícím ekonomickým náměstkem dopravního podniku Děčín magistrem Horáčkem o další případné spolupráci na produktu Děčínská karta. Dále jsem jednal, nebo zúčastnil jsem se jednání Euroregionu Elbe Labe v Ústí nad Labem. Je to organizace, ve které má Děčín svůj podíl a ta jednání se týkala přípravy valné hromady a činnosti v novém programovacím období. Proběhlo za mé přítomnosti jednání s generálním ředitelem správy železnic panem Jiřím Svobodou, představiteli vedení Ústeckého kraje a úředníky krajského úřadu Ústeckého kraje na téma kozí dráha / cyklostezka. Závěrem tohoto jednání, byť je toto jednání dezinterpretováno nejrůznějšími způsoby, tak abyste věděli, co bylo závěrem, dohodli jsme se se správou železnic o tom, že prověří možnost financování obou případných budoucích způsobů využití drážního tělesa, dále, že provedou porovnání investiční a provozní náročnosti u obou způsobů využití a že se jednání v tomto formátu nebo případně i ve formátu širším bude v podstatě sejde znovu. S činností městské policie. Zástupci městské policie jednali za účasti primátora a člena zástupitelstva města se zástupci policie České republiky o bezpečnostní situaci ve městě, zejména v centrálních částech. Toto jednání se zúčastnil i předseda Komise pro prevenci kriminality Rady města. Všechny složky se dohodly na přijetí vlastních opatření a dílčích změnách systému spolupráce při dohledu nad veřejným pořádkem a bezpečností. Městská policie se dále v uplynulém období opět věnovala dohledu při plošném mytí komunikací vyhlídkami městské policie. Bylo v této souvislosti vyřešeno několik desítek přestupků. V této věci si dovolím poděkovat i panu náměstkovi Brčákovi, který se těchto věcí byl nucen v podstatě zúčastnit s ohledem na to, že má na starosti právě komunikace. Strážníci městské policie pokračují v dohledu v očkovacím centru v Děčíně. Je to velmi dobře kvitováno veřejností. V souvislosti s pandemickou situací a mimořádnými opatřeními hlídky spolupracují při dohledu nad dodržování opatření s policií České republiky a s hygienickou stanicí. Zástupci městské policie se pak zúčastnili jednání s konzultantem Agentury pro sociální začleňování. Cílem této schůzky bylo zejména seznámit zástupce agentury s dosavadními postupy a jejich výsledky, zejména s důrazem na nutnost pokračování kontrol v rizikových objektech v sociálně vyloučených lokalitách. Já ještě doplním jednu svoji aktivitu, která se týká aktivit městské policie. Včera proběhlo certifikační řízení psovodů a psů naší městské policie a nejenom naší městské policie. Proběhlo to na kynologickém cvičišti u Ploučnice a mohu s potěšením konstatovat, že máme certifikovány nadále dvě hlídky městské policie, které se stávají z dvounohého i čtyřnohého strážníka, čili můžu tady s potěšením konstatovat, že uhynulý pes Ben, který byl legendou našich strážníků, byl nahrazen jiným psem, který je dnes plnohodnotným členem městské policie. Této certifikace se zúčastnili nejenom strážníci městské policie v Děčíně, ale zároveň úspěšně složili tuto zkoušku strážníci a i jejich čtyřnozí kolegové z České Kamenice, z městské policie v Kadani a z městské policie v Žatci. Pokud jde o činnost městského turistického centra, tak to vydalo knihu o městě a okolí. Dále od května je ve víkendovém provozu opět bistro na Pastýřské stěně.
doufejme, že nedojde k uzavření v důsledku nějakého dalšího fatálního vývoje epidemické situace. Dále před turistickým informačním centrem bylo osazeno malé pískoviště, vytvořeno posezení a byly osázeny květináče a k turistickému informačnímu centru na hlavním nádraží bylo přemístěno testovací centrum z prostor nádražní restaurace. Víte, že nádražní restauraci se obnovuje tím rozvolněním epidemických pravidel, normální restaurační provoz. Bylo zajištěno, aby provoz infocentra nebyl v žádném případě touto aktivitou Českých drah a jejich dodavatelů narušen. Dále předávám slovo tedy paní náměstkyni pro rozvoj města inženýrce Lehké. Prosím, paní náměstkyně. Děkuji za slovo. Mimo své běžné pracovní činnosti jsem se zúčastnila jednání k evaluaci sociálních služeb. Účastnila jsem se komunitní skupiny seniori. Měla jsem několik jednání k revitalizaci Bělského potoka s povodím Ohře. Setkala jsem se spolu s panem primátorem, s paní Hlí z Jižní Koreje, která přivezla respirátory pro městskou policii a pro naše seniory. A samozřejmě došlo k předání těchto darů těmto organizacím. Účastnila jsem se setkání se zástupcem místní akční skupiny Sever, působící na Šluknovském výběžku, pro případnou nastavení případné další spolupráce. Účastnila jsem se několika komisí k veřejným zakázkám, jednání řídícího výboru ITI Ústecko-Chomutovské aglomerace. Proběhly dvě pracovní skupiny odpady teplo. Účastnila jsem se pracovních koordinačních skupin pro oblast sociálních věcí a bezpečnost, pracovní skupiny zaměstnanost dluhy. Byla jsem přítomná hodnocení ředitelů příspěvkových organizací. Jednala jsem s občany ohledně rekonstrukce následné revitalizace Labského nábřeží. Stejně tak v souvislosti s tím i nebo návazně na to ohledně cyklolávky přes Labe. Byla jsem přítomná urbanistické komisi, pracovní skupiny pro bydlení, bezpečnost, sociální služby, terénní práce a dluhovou problematiku. A jednala jsem s občany ohledně historické části Podmokel. Předávám slovo panu náměstku Brčákovi. Pane náměstku, máš slovo. Já tedy jsem mimo jiný tedy byl na se účastnil jednání na téma ekonomického vytápění, potom samozřejmě na dohadovacích řízení z hlediska zadávání bytů, kdy tedy potom jsme i vlastně na základě zkušeností z těchto dohadovacích řízení, tak jsme na radě města změnili podmínky. Potom jsem byl na jednání vlastně místním šetření na základě stížnosti občanů z Březin. Byl jsem na jednání i s architekty z hlediska etapy D, přípravy v Podmoklech, kdy jsme tam posuzovali ekonomičnost jaksi jejich návrhu a mobiliáře navrhovaného, kde tedy výstupem bylo, že jsme poměrně zásadně některé věci upravovali, protože zkrátka architekti papír snese všechno. Účast potom jsem inicioval jednání na téma vlastně zpravodaje městského. Potom jsem se účastnil exkurze v technických službách v Liberci. Měli jsme jednání na téma využití vlastně tedy teplé vody z plaveckého stadionu, kterou by využíval zimní stadion a přilehlá škola pro dotápění nebo vytápění. Potom tedy jsem byl se zástupci dopravního podniku na jednáních ohledně nových vozidel. Účast na jednání s občany a s živnostníky na nábřeží, kteří jsou dotčený uzavírkou. Potom jsem inicioval jednání na téma údržby komunikací,
jednání na téma využití střediska městských služeb a stavebních prací. Potom tedy chci se tedy dál omluvit občanům prostě za uzavírky ve městě. Snažíme se, opravdu se snažíme ty akce, byť to možná pro někoho nevypadá, tak je koordinujeme, snažíme se, aby ten dopad těch akcí byl na občany co nejmenší. Je prostě pravda, že ta infrastruktura tady je nesmírně zaostalá, nesmírně zanedbaná a ty havarijní stavy v podstatě vznikají rychleji, než se dokáží likvidovat, a proto jsme jako město vděční, že se ty akce provádějí. Takže byla zahájena vlastně teďkonc vlastně zbytková část přeložky nebo rekonstrukce kompletní plynárenského zařízení plynových rozvodů vlastně na Teplické ulici, kdy i na toto téma je to velice nepříjemná uzavírka, protože vlastně autobusy se teďko nedostávají na ulici Prokopa Holého. Já jsem se snažil, že jsem inicioval koordinační schůzku na tohoto téma, jak se zhotovitelem, tak se zástupci dopravního podniku, kdy prostě jsme se snažili najít i objízdní trasy, ale opravdu se nám to nepovedlo, protože buď jsou ulice příliš úzké, že jsme si i až my sami nešikovně opravili, že tam ten autobus nezatočí, nebo naopak stav mostů přes Jílovský potok je natolik špatný, že nám tam ten autobus neprojede, nebo prostě poměry sklonové neumožňují zkrátka, aby ten autobus tam zajel. Takže proto je ta uzavírka úplná potom tý Teplický, protože zároveň i práce na tom plynárenském zařízení prostě vyžadují zpřísněné limity, zpřísněné předpisy, kdy prostě není možné umožnit třeba částečný provoz pro průjezd těch autobusů, protože je tam spousta příčných překopů a zkrátka ta technologie to neumožňuje a i kdyby to částečně umožňovala, tak potom by délka realizace té stavby byla o mnoho delší. Chci tedy říct, že ten zhotovitel jako se velice snaží a vyjednáváme prostě, aby skončil třeba dřív, když se mu to povede, ale je to stavba, můžou se tam vyskytnout různé věci. Potom jsem inicioval vlastně jízdní zkoušku autobusu, kdy jsme ho zkoušeli otočit na ulici Tyršova, protože ta uzavírka, co nás čeká potom o prázdninách, kdy vlastně ta kanalizace na nábřeží postoupí do toho stavu, že ten autobus se neotočí nebo tam neprojede, tak i toto řešení. Takže já děkuji. Ještě jednou se občanům omlouvám, opravdu snažíme se, i když to tak nevypadá. A předávám tady slovo panu Asterovi. Děkuji. Já bych chtěl říct, že jsem si užil s kozí dráhou, takže pilně koresponduji s občany i s některými tedy funkcionáři. Chtěl bych říct, že ta celá záležitost je podle mého názoru, nebo ten princip takového vzrušení, je v tom, že nová vláda na kraji prostě nějakým způsobem nerespektuje kontinuitu nějakých jednání. My o tom mluvíme prostě jako město Děčín a různé organizace, jako město je členem, tak o tom mluvím asi 4 roky a najednou prostě nastoupí nový vedení, nic o tom neví. Ale samozřejmě oni o tom vědí prostě ty úředníci, kteří tam pracují, takže je to otázka komunikace mezi nimi, aby si ty znalosti a nebo ty informace vyžádali. K tomu, jak tady mluvil pan primátor, jednání, které bylo vrcholové, tak jsem se snažil v rámci přípravy jednat tedy s tím nadřízeným vlastně té správy železnic, a to je ministerstvo dopravy, které stejně má prostě potom ten konečný slovo, tak jsem jednal jak s teda ředitelem odboru strategie, tak i s ředitelem odboru drah, aby ty záležitosti přípravy, prostě možnosti třeba financování té varianty cyklostezka byly urovnány, což se v podstatě ukazuje podle toho vyjádření, který nám v současné době Státní fond dopravní infrastruktury poskytl. Dále jsem se zúčastnil jednání o přípravě pracovní skupiny pro řízení konverze východního nádraží na průmyslovou zónu, případně tedy na konverze té historické budovy a zázemí prostě na nějakou tu vzdělávací a kulturně prospěšnou záležitost.
Dále jsem měl poradu s předsedou dopravní komise a životního prostředí týkající se přípravy dopravních projektů. Jednali jsme s podnikateli ohledně problematiky Labského nábřeží, protože samozřejmě to, co tady kolega Brčák reklamoval, má hluboký dopad na jejich činnost a hledáme teda možnosti, jak jim víc stříct a ten osud jim tam nějakým způsobem zlepšit po dobu té rekonstrukce. Jednal jsem s vedením fakulty sociálně ekonomické na UJEPu, kde po dohodě s hejtmanem připravujeme zadání nějaké studie, která by dokumentovala ten stávající stav Ústeckého kraje jako regionu. Vzhledem k dotacím a vzhledem k dotační politice státu, takže měl bych mít asi do týdne návrh zadání, tu studii by financoval Ústecký kraj. Má to tedy vliv na ty dotace, které jsou k nám ne právě příznivé. Jak budu říkat dál, ta záležitost se odvinula následně na zasedání výkonné výbory hospodářské a sociální rady, kde jsem několikrát na to poukázal a na základě připomínek, které jsem já a senátor Linhart, byl napsaný dopis na Ministerstvo pro místní rozvoj s upozorněním, že stát nerespektuje při rozdělování evropských peněz to zvýhodnění, které mělo přijít sem na sever a snaží se prostě ze státního rozpočtu ty dotace vyrovnávat tak, že vlastně se smazává ten rozdíl, ta preference těch krajů, jako je Ústecký kraj, Karlovarský a Moravskoslezský. Dále jsem se zúčastnil jednání koalice o aktuálních problémech vedení města. Jednal jsem s panem poslancem sněmovny, kde jsem ho informoval zaprvé o věcech, které řešíme na městě, a na druhé jsem ho požádal tedy o intervenci, pokud se týká některých záležitostí, které projednává sněmovna, zejména i ve vztahu ke kozí dráze. Zúčastnil jsem se porady o řešení napojení Ruské ulice na Teplickou, budeme v tom pokračovat dál, je to citlivá záležitost, ale věřím, že to dotáhneme do formy, která vyhoví prostě i těm občanům, které tam v té oblasti žijí. A dneska bylo jednání předsednictva hospodářské a sociální rady Ústeckého kraje, opět to bylo jako hlavní problém, se tam skloňovala ta záležitost prostě nerespektování situace regionu a dotační politiky ze strany Evropské unie vůči tady tomu hlavním takovým protagonistou toho, že by se měli jsme se nějakým způsobem ozvat jako region, byl pan Linhart, já jsem v tom tedy podpořil a má to i určitou návaznost na jednání, které jsem tady již uvedl, to je na jednání na té univerzitě, aby pro tu argumentaci, že na tom nejsme zrovna prostě finančně zvýhodňování v rámci státu, aby proto byl dostatečný podklad. To je asi všechno, děkuju. Děkuji a slovo má pan náměstek Pošta. Děkuji. Tak mimo běžné činnosti a pracovních povinností jsem se od 27. účastnil dál pokračujícím hodnocení ředitelů příspěvkových organizací, bylo to těch zbývajících 10 opět, i s prohlídkou objektu, kde se nachází příspěvková organizace. A pohovoru účastnil jsem se jednání se zástupci Mezinárodního hudebního festivalu, kde jsme se dohodli, že na základě epidemické situace se část slavností, která se odehraje i v České Kamenici, přesune na září, aby jsme participovali mezi Českou Kamenicí a Děčínem na tomto hudebním festivalu. Účastnil jsem se dvakrát setkání s řediteli základních a mateřských škol, jejímž tématem byla aktuální situace ohledně testování, otázkách výuky, rotace, očkování kantorů a tak dál. Účastnil jsem se porady projektů, potkal jsem se se zástupci soukromé mateřské školy a základní školy Svět, abych se seznámil i s problematikou
a otázkami, které řeší soukromé školy v Děčíně. Účastnil jsem se jednání k překážkovému závodu Spartan, kdy se uvažuje, že by Děčín mohl být vybrán k tomuto závodu v příštím roce. Účastnil jsem se speciální porady k revitalizaci sportovního hřiště při základní škole Míru, kdy rada nakonec rozhodla, že podává projekt tohoto hřiště jako žádost dotací Národní sportovní agentuře. Účastnil jsem se koordinační pracovní skupiny pro oblast sociálních věcí, bezpečnosti a školství za školství. Účastnil jsem se setkání vedení akvaparku a architekta města nad tématem dalšího budoucího rozvoje děčínského akvaparku. Účastnil jsem se konkurzního řízení na ředitelku školní jídelny Sládkova nebo ředitele. Účastnil jsem se jednání s zástupci správou železnic nad tématem využití prostor jejich objektů v rámci spolupráce města a městských organizací a účastnil jsem se jednání kulturní komise, která navrhla podpořit restart kulturních akcí v Děčíně a rada na úterním jednání schválila tento restart a tuto podporu, takže alokovala 500 tisíc na akce, které se budou konat v Děčíně v letošním roce a jejich pořadatelé by si chtěli požádat o dotaci na konání těchto akcí, samozřejmě s přístupností veřejnosti a v tuto chvíli tato informace je v článku na webu stránkách města, včetně potřebných formulářů, takže pokud by někdo chtěl konat akci ještě v letních prázdninových měsících, kdy se očekává, že dojde k největšímu rozvolnění, tak ten termín i z procesních důvodů je nejpozději do 13.6. Děkuji. Předávám slovo panu tajemníku magistrátu inženýru Zajíčkovi. Prosím, pane tajemníku. Děkuji. Vážené dámy, vážení pánové zastupitelé, dobré odpoledne. Dovolte, abych vám podal informaci o činnosti některých odborů magistrátu města Děčín. Začínáme odborem rozvoje. Byla získána dotace ve výši 363 tisíc korun na zpracování územní energetické koncepce pro statutární město Děčín. Pokračuje příprava záměru do ITI 2021, začaly přípravy na novém projektu z operačního programu Z+ pro středisko městských služeb ve spolupráci s Člověkem v tísni. Strategický projekt města Děčín, rozvojová zóna Děčín, východní nádraží, byl podán do plánu spravedlivé územní transformace. Vítězné projekty v participativním rozpočtu Tvoříme Děčín 2020 byly po schválení finančních prostředků na jejich realizaci předány k realizaci na věcně příslušné odbory. Před vyhlášením výběrového řízení jsou podlimití zakázky z názvy. Úprava sítě veřejného osvětlení Děčín Horní Oldřichov, druhá etapa, a rekonstrukce sálu budovy A6 Rajzova 1155/3 Děčín 4. Je připravena nadlimitní zakázka Děčín Boletice nad Labem, konkrétně cisternová automobilová stříkačka neboli CAS. Jsou připravovány veřejné zakázky na zpracování projektové dokumentace k akcím. Vnitroblok Zámecká, sportovní areál v ulici Jerolímova Děčín 4, sportovní hala v ulici Maroldova 1279/2 Děčín 1, obnova historické části Podmokel etapa B. Je připravována zadávací dokumentace na opakované vyhlášení zakázek na zajištění svozu odpadů s upravenou dobou plnění sběrný dvůr a údržbu komunikací s upraveným rozsahem a dobou plnění. Probíhá příjem nabídek akcím, zateplení objektů a rekonstrukce spevněných ploch a oplocení v areálu základní školy Děčín 32, bodové výstavby asfaltových komunikací v Děčíně, údržba komunikací tryskovou metodou, úprava sítě veřejného osvětlení v ulici Popovická Děčín 22, Městské divadlo Děčín Teplická 587/75, Děčín Podmokly, oprava systému elektrické požární signalizace. Propojení cyklostezky na parcelních číslech, teď bych tady četl asi 7-8 čísel parcelních v Děčíně a veřejné osvětlení. Mateřská škola Rudolfova
číslo 76 Děčín 9, stavební úpravy interiéru. Rekonstrukce střešní krytiny a části krovu na základní škole na Stráni v Děčíně. Modernizace výtahu v objektu magistrátu města Děčín, budova A na Mírové náměstí. Základní škola doktora Tyrše, Děčín 2, Vrchlického 630/5, oprava sociálních zařízení, výměna za ZTI a ústředního topení. Stavební úpravy drve učeben a změna užívání v objektu školní družiny Kostermanova 6869/74 Děčín 6. Mateřská škola Děčín 6 Moskevská 1044/9 výměna instalací. Za další pohraniční 455/34 výměna plynových kotlů, stavební úpravy v prvním patře a prvním podzemním podlaží a prvním nadzemním podlaží, oprava přístupového chodníku. Stavba toalet na pracovním čísle 426/1 v KU Podmokly. Zpracování projektové dokumentace k akci využití tepelné energie z bazénové vody pro vytápění. Před podpisem smlouvy jsou též části nadlimitní veřejné zakázky na údržbu zeleně, kde úspěšně proběhly aukce. Odbor ekonomický. Závěrečné přezkoumání hospodaření města se uskutečnilo ve dnech 3.5. až 5.5. Při přezkumu hospodaření města za rok 2020 nebyly zjištěny žádné chyby a nedostatky. Odbor zpracoval čtvrtou žádost o čerpání úvěru na investiční akci města na částku 1 098 000 či 1 000 000 korun. Celkem bylo v tomto roce z částky 150 milionů čerpáno 15,2 milionů. Odbor místního hospodářství. Byla dokončena nová plynová přípojka objektu hasičského záchranného sboru ulici Březová Děčín 3. Bylo provedeno odstranění havarijních stavů plynových kotlů v objektech mateřské školy ulice Tchumská a mateřské školy ulice Tylova. Probíhá sanace skalních masivů v lokalitě ulice Teplická, včetně vyčištění náletových dřevin zešlých z předchozích pasportizace skalních masivů majetku statutárního města Děčín. Byla uzavřena kupní smlouva na převod majetku v KU Hodní Oldřichov pro vybudování chodníku. Je navržena a odsouhlasena katastrálním úřadem dohoda o změně průběhu hranic mezi KU Březiny u Děčína a KU Malá Veleň. Odbor školství a kultury. V souvislosti s řešením situace kolem zajištění testů pro školy na prokázání nemocí COVID-19 byla v radě města schválena výjimka ze směrnice číslo PO 101/2 ve mateřské škole a základní škole v Děčíně na nákup testovacích sad na prokázání nemocí COVID-19 pro děti a žáky mateřských škol a základních škol do konce června 2021 v případě, že stát nezajistí jejich nákup a distribuci na jednotlivé školy, a to za podmínky nákupu testovacích sad za cenu v místě a čase obvyklou. Odbor připravuje konkurzní řízení na obsazení vedoucího pracovního místa ředitele školní dělní Děčín 4 Sládkova, to už hovořil pan náměstek. Pošta příspěvkové organizace proběhlo, dále proběhlo hodnocení činnosti ředitelů příspěvkových organizací, také už jste byli informováni panem náměstkem Poštou. Odbor životního prostředí, konkrétně útulek pro zvířata, proběhlo hromadné očkování psů a koček proti vzteklině okrajových částech města Děčína, proběhla prezentace na akci Duma zahrada 21 v Lounech a proběhla jarní deratizace města. Co se týká mé činnosti, krom běžných pracovních záležitostí, jsem žádnou mimořádnou jednání nezúčastnil. Děkuji vám za pozornost a vracím slovo panu primátorovi. Děkuji. A já předávám slovo inženýrce Lehké, aby přečetla odpovědi na vznesené dotazy, které zazněly na zastupitelstvu města dne 29. dubna 2021. Prosím, paní náměstkyně. Děkuji. Dovolte, abych informovala občany o výstupu na dotazy, náměty a úkoly, které zazněly na zasedání zastupitelstva města v dubnu letošního roku. Současně sděluji, že členům zastupitelstva města byly odpovědi na dotazy odeslány e-mailem 14.5.2021. Inženýr Weiss, z jaké kapitoly bude dofinancován nákup hasičského dopravního automobilu? Odpověď. V rozpočtu na rok 2021 bylo schváleno pořízení hasičského dopravního automobilu ve výši 1,5 milionu korun z kapitoly odbor primátor JSDH. Inženýr Herites,
požaduje sdělit, jak bylo rozhodováno radou města ve věci odpuštění nájmu v objektech, které jsou v majetku města. Odpověď: v roce 2021 bylo radou města rozhodováno ve věci odpuštění nájmu v objektech v majetku statutárního města takto. Částečně bylo odpuštěno nájemné za horní a spodní bar v kyně Sněžník za období od října do prosince 2020 nájemci za barem SRO, identifikační číslo 0838143437 v celkové výši 22 500 korun. Nájemci nebytového prostoru v objektu Myslbekova bylo prominuto nájemné od ledna do dubna roku 2021 ve výši 50%, to je 7590 korun. Dále rada města projednala prominutí nájemného za nebytový prostor v objektu Příbramská a zde nepřijala žádné usnesení. Navrhuje zveřejnit ve zpravodaji informace o kozí dráze. Odpověď, to bylo asi k panu Sinkovi. Ve zpravodaji číslo 8 2021 byl zveřejněný článek o rozhodnutí ze zastupitelstva města podpora cyklostezky v tělese kozí dráhy. Ve vydání 9/2021 vyšel sloupek primátora na téma aktuální situace kolem kozí dráhy. Do vydání čísla 10 2021 připravujeme rozhovor s inženýrem Astarem, náměstkem pro dopravu. To je vše. Děkuji. Děkuji. Otevírám diskusi tedy ke všem těmto bodům, které jsme tady v informativní zprávě předkládali. Takže prosím, dotazy, podněty. Pan inženýr Herites, prosím. Děkuji za slovo. Já jsem zaregistroval, že se konalo včera nějaké jednání ohledně revitalizace Teplická ruská tržní a děkuji paní Lehké za pozvání, ale protože jsem nemohl se zúčastnit, tak jsem se chtěl pozeptat, co vlastně bylo účelem nebo s jakým výsledkem to jednání proběhlo, protože jsem myslel, že celá ta věc je uzavřena tím, že proběhlo veřejné projednání návrhu i za účastí architektů, bylo k tomu vypracováno nějaké rezumé, tak se chci pozeptat, zdali je v té věci něco nového. Děkuji. Děkuji. Já dávám slovo paní náměstkyni. Děkuji za slovo. Rada rozhodla o úpravě projektové dokumentace, respektive řešení jedné části. V tomto smyslu bylo sjednáno místní šetření s místními občany. To usnesení samozřejmě nadále platí, žádnému závěru včera žádný závěr nebyl přijat nebo myšlen ve změně toho, že bychom měnili v tuto chvíli usnesení rady. Čekáme na stanovisko dopravní komise, která k tomu bude svolána a nějakým způsobem se vyjádří. Pokud chcete podrobnější záznam, byl z toho vytvořen záznam, který klidně vám můžeme dát k dispozici. Děkuji. Dále je přihlášen do diskuse paní Žena Grešík. Já bych tady měl takový podnět na radu města, případně potom i na zastupitelstvo, jestli tady teď je ta správná chvíle, anebo mám čekat ještě na to, jako až bude diskuse zastupitelů. Tak jestli můžu teď mít nějaký podnět, nebo jestli je to teď ta správná chvíle. Já jsem jenom, jestli byste mohl ještě zopakovat, já jsem úplně... No, že mám nějaký podnět k zastupitelstvu nebo k radě a jestli je teď na to ta správná chvíle ho přednést, anebo mám čekat na ten bod, který je v programu diskuse zastupitelů. Já myslím, že jsme teď stále v bodě, že bychom měli schválit činnosti orgánů dobře, města. Tak já se přicházím potom, ano, děkuji. Děkuji, pan inženýr Raška. K těm informativním zprávám tedy, jo? No já jsem měl za to, že pan inženýr Herites tady otevřel nějakou diskuzi na konkrétní téma svým dotazem na paní náměstkyni.
Já bych se chtěl také připojit k poděkování za tu možnost se zúčastnit toho včerejšího setkání odpoledního. Pochopil jsem, že jedna věc je architektonicko-urbanistická soutěž, na základě které někteří z nás měli pocit po projednání s občany zhruba 2 roky zpátky, že ta záležitost je uzavřená, ale pochopil jsem, že není, že aktivity těch, kteří tam podnikají nebo bydlí a nebo dělají oboje, že prostě mají jinou představu o tom, jestli má být ulice Ruská v úseku Tržní, Teplická, zprůjezdněna, je jiná. To jsem pochopil, ale nepochopil jsem, paní náměstkyně, jednu věc. V usnesení rady je to, co jste řekla. To znamená, včerejší jednání pořád ještě vytváří prostor k tomu vrátit se k tomu, co navrhují odborníci, co navrhují rearchitekti, co vzniklo na základě té architektonicko-urbanistické soutěže. Je to teda pořád záležitost, která je otevřená k diskuzi a je možno se vrátit, když to řeknu, k tomu, co už bylo prezentováno a pro některé z nás uzavřeno. Kým odpoví? Já bych chtěla říct, že v tuto chvíli platí stávající usnesení rady. Pokud se k tomu budeme dále nějakým způsobem vyjadřovat, budou nové nějaké informace, určitě vás budeme informovat. Paní magistra Pošová. Velmi se omlouvám, já jsem šáhnul omylem po zařízení paní kolegyně Pošové po pravé straně. Pozor na ruce tady. Jo. Já se pokusím odpovědět panu kolegovi Raškovi. Rada města na svém zasedání, tuším cirka před 14 dny, rozhodla o nějaké změně projektové dokumentace toho jedné lokality v rámci celého toho projektu Etapa D. Já se za sebe domnívám, že to rozhodnutí bylo učiněno poněkud, řekněme, narychlo, a proto i v koordinaci s paní náměstkyní Lehkou bylo svoláno to včerejší jednání a zároveň jsem požádal jednak napřímo pana předsedu dopravní komise Ouského a také prostřednictvím pana náměstka pro dopravu pana Astera, aby ta věc byla projednána v dopravní komisi a aby jsme se, pokud k tomu bude důvod a bude nějaká argumentace, myslím, že včera na tom jednání nějaká argumentace zaznívala, tak aby se k tomu případně rada města vrátila, protože si myslím, že v případě dlouhodobě připravovaných projektů, že samozřejmě můžou tam být chyby, můžeme do toho nějakým způsobem zasahovat, ale musí to mít asi nějaký proces a ta argumentace prostě musí být jako jasná. Myslím si, že třeba ta dopravní komise, že rozhodně proto jí máme, aby jsme takovéto otázky, pokud je někde nějaký problém, probírali. Takže já doufám, že ta věc je stále otevřená a že tím rozhodnutím rady města cirka před 14 dny ta věc uzavřená ještě není. Tolik za mě. Děkuji. Děkuji, pan Žilí Raška. Já děkuji kolegovi Chmelíkovi za tuto odpověď, protože pro mě včerejší setkání bylo přínosné. Vnímal jsem argumenty těch, kterých se to bezprostředně dotýká, kteří tam žijí nebo podnikají, ale upřímně tu diskuzi můžeme uzavřít tak, jak ji uzavřela před 14 dněmi rada, je pouze a jen hlasováním. A já osobně jsem ten, který se ztotožnil se závěry architektonicko-urbanistické soutěže, to znamená, aby tato ulice i tak, jak byla diskutována doposavať, tedy 14 dní zpátky, se stala průjezdnou. Děkuji, pan zastupitel Hrouda. Já jsem se té schůzky včera také účastnil a jak jsem včera i řekl, teď to zopakuju pro ty, kteří tam nebyli, určitě chápu, že zájem těch lidí, který se to týká, je změnit rozhodnutí nebo nechat tu ulici klidnou. Ale já předpokládám, že my jako zastupitelé, potažmo všichni, hlavně radní, by měli brát potaz zájem veřejnosti, to znamená většiny. A zprovozní této komunikace bude znamenat zase odlehčení někde jinde. A určitě nemůžeme se dívat na zájem takhle malé úzké skupiny. Nicméně, včera jsem toto zmiňoval a teďka bych chtěl říct si to podstatnější, to ekonomické hledisko. Ta křižovatka je vyprojektována.
je vyprojektována, že bude průjezdná. V případě, že se rada rozhodla udělat změnu, bude to znamenat změnu projektové dokumentace, bude to znamenat vynaložené finanční prostředky. V případě, že za několik let ukáže praxe, že opravdu bylo vhodné měnit systém průjezdu centrem, sklidnění, a my víme, že ta situace se mění, protože přibývá vozidel, situace dnes není jako byla před 20 lety a za 5 let nebude jako dnes. Budeme používat jiné prostředky, aby jsme nasměrali dopravu do centra nebo z centra, nebo objížděli město. Tak pokud se potom rozhodneme tuto silnici opět zprovoznit, tak budeme znova vynakládat prostředky na novou projektovou dokumentaci. Já si myslím, že přinejmenším je rozumné, aspoň z ekonomického hlediska, nechat ten projekt tak, jak je, vozovku tam zprůjeznit. Zprůjeznit znamená technické řešení a stavba, a zastavit tam dopravu nebo ji tam nevpustit, to se dá udělat velice jednoduchým, laciným dopravním značením. To znamená splnit potom třeba ten požadavek těch lidí a tu vozovku nespůjeznit, ale mít ji jako takovou záložní. A my teďka budeme vyhazovat peníze za projekt sem, za projekt tam, za stavbu, a bude se nám hůře k tomu vracet. Takže já se přimluvám určitě tu vozovku nechat tak, jak byla v projektu, a otevřít si vrátka k jejímu zprovoznění, anebo naopak. Děkuji. Pan inženýr Herites má slovo. Já pouze krátce, jednak jsem chtěl tady oznámit poměr k projednávané záležitosti, byť tady o tom nehlasujeme, ale pouze diskutujeme. Osobně je mi téměř jedno, jestli ta komunikace bude průjezdná nebo ne, ale pokud se vracíme k nějakým technickým řešením, tak na druhou stranu nerozumím, proč nebylo možno se vrátit k řešení problematiky toho svozového místa odpadu, nebo jak bych to nazval, ta ostuda, která tam vedle těch veřejných záchodků je. To opravdu je ostuda, která tady trvá relativně dlouho, a to bych poprosil řešit. Děkuji. Děkuji. Já musím říct, že i toto bylo diskutováno celou řadu minut na radě města a i s odborem rozvoje, a určitě to nezapadne, tato připomínka, bez ohledu na to, zda bude zrealizováno to či ono. Děkuju. Pan zastupitel Zdobinský, máš slovo. Děkuji za slovo. Já bych sem chtěl položit dvě otázky. Pan Raška říká, že ta projektová dokumentace byla veřejně projednána. Tak bych sem chtěl slyšet, kdy byla projednána, s jakým obsahem a s jakým výsledkem. To je první. A pan Hrouda říkal, že je tady společenský a ekonomický zájem na zprůjezdnění té ulice. Tak jestli byste mohl to specifikovat, v čem spočívá ten společenský a ekonomický zájem. Děkuji. Děkuji. Já dám prostor pro reakci panu Raškovi. Děkuji za slovo. Já jsem tady použil dvakrát slovo architektonicko-urbanistická soutěž ve vztahu k revitalizaci dalších částí Podmokel etapa D. A pokud si dobře vzpomínám, tak ta skutečně byla prezentovaná i občanům, tuším na sále velkém z Domu dětí a mládeže. Nevím, jestli jste, Petře, byl účasten nebo nebyl, ale bylo to na začátku tohoto volebního období. Děkuji. Teď má slovo pan Hrouda. Tak ekonomicky jsem to vysvětloval. Dělat projektovou dokumentaci, která by změnila ten původní projekt, stojí peníze, a v případě, že se rozhodneme za pár let, nebo kdokoliv po nás, že bude chtít změnu, tak to bude opět stát peníze. To znamená, to je ten ekonomický. A společenský je, že musíme dát v potaz také zájmy ostatních občanů, ne té malé úzké skupiny, co tam bydlí, kterou vy tady evidentně reprezentujete. Zapomínáte, že jste pan radní a měli byste sledovat zájem těch ostatních. A vysvětloval jsem důvody, proč ta křižovatka určitě odlehčí jiným místům. Všichni víme, že pokud pojede kdokoliv od Domu dětí mládeže, od Zoologické, a jakože cestovní ruch v Děčíně, řekl bych, funguje a je na vzestupu, tak těch vozidel odbočuje hodně. Bojí se odbočit levo, odbočí všichni doprava.
a potom nadále na křižovatce Teplická a Prokopa Holého se vracejí do Ostrého úhlu. V případě, že někdo vyjíždí z té křižovatky, tak tam vzniká velice nepřehledná situace. Tato ta křižovatka by všem, kteří chtějí odbočit do města, do centra a utratit třeba u těch, kteří se to i týká, mají tam ty obchody nebo tam bydlí, utratit v nich peníze, tak by touto odbočkou se dostat do centra podstatně snáze, než na té křižovatce o asi 150 metrů dál. Část lidí by také nejela třeba ulicí Thomayerova, to by znamenalo odlehčení té ulici Thomayerova. Ale obecně jsem říkal, že se jedná o něco jiného. My tady sledujeme revitalizaci celého centra, celý Podmokel. A vytáhnout z toho jednu uličku, to bychom za chviličku mohli dát také na doporučení dalších lidí, který se to týká na druhé části revitalizace a těch, co se týká na náměstí a na Prokopce a všude. Ono to nejde. Ona to byla celková koncepce sklidnění dopravy v centru města. A my tou rekonstrukcí teprve budeme zjišťovat, jaké dopravní napojení nebo průjezdnost nebo systém jednosměrek nebo obchvatů bude nejvhodnější. Ale ve chvíli, kdy si tady ucpeme jednu silnici, tak jsme ji v tu chvíli eliminovali a už se k tomu nemůžeme nikdy vrátit. A asi všichni tušíme, že když se zrevitalizují Podmokly, změní se určitě systém průjezdu. Také plánujeme odlehčení dopravy obecně mezi dvěma našimi centry. A to se dá zajistit třeba zpomalením té dopravy. A proto i ty úpravy na Teplické byly navrženy, aby průjezd Teplickou ulicí byl zpomalen. A tudíž určité procento lidí v případě, že chtějí pokračovat dál z Děčína směrem po Teplické ulici, tak zvolí variantu, že najdou na Nový most a pojedou po Pivovarské. A tato soustava všech opatření spolu úzce souvisí. A souvisí s tím i tato komunikace. A bylo také řečeno, že úpravou do jednoho směru získáme některá parkovací místa. Bylo tam ještě názor pana Šána, že možná budou, možná nebudou. Ono to znamená, jak se potom v konečném důsledku udělá široký chodník, ale otvírá nám to prostor tam zajistit parkovací místa. Dneska jich v té ulici je nula. To, že tam parkují vozidla, tak jsme včera slyšeli, že tam všechny parkují protiprávně. Takže otázka času, kdy tam nebude parkovat vůbec nikdo a my si tam tím ten prostor naopak zavřeme. To je ten společenský zájem. Sklidnit celé Podmokly a vyřešit dopravní situaci v Podmoklech a dostat lidi do Podmokel. Děkuju. Pan zastupitel Zdobinský chce reagovat. Děkuju za slovo. Já bych nejprve reagoval na pana Rašku. Toho projednání v dětském domě jsem se zúčastnil. A když jsem k tomu chtěl něco říct, tak mě odejmuli slovo a ukončili diskuzi. Takže takovýmhle způsobem to bylo projednáno. Ještě teda za paní primátorky Blaškové. Co se týká ekonomických důvodů ohledně projektové dokumentace, pane Hroudo, vy víte, v jakém stupni je zpracovaná ta dokumentace? Vím, že každá změna stojí peníze. A ty změny nás čekají ve vaší variantě dvě. A kolik nás ta změna bude stát? Pane Zdobinský, jak bych to měl asi vědět? Prosím? Jak bych mohl vědět, kolik bude ta změna stát? Co to je za hlubou otázku? No když tady to zdůvodňujete, že to bude stát peníze, tak... No, zodpovědně byste... můžu říct si zodpovědně. A to tady klamete lidi, tak... Zdarma nebude. To je asi... Prosím? Jisté. Zdarma nebude. Takže ekonomické důvody zdůvodňujete tím, že nevíte, kolik to bude stát, to za prvé. Mohl byste mi říct, v čem bude těm ostatním křižovatkám ulehčeno? To je první věc. Druhá věc. Je cílem revitalizace, aby jsme odvedli dopravu z místa, respektive z křižovatky, v které se pohodlně odbočuje z Teplické ulice do Prokopa Holého, kde nejsou žádné bytové domy, nikdo tam nebydlí, tak je cílem, aby jsme projížděli Ruskou ulicí, kde je 80 bytových jednotek, kde se pohybují děti z dětského domu, když chodí z toho dětského domovu z kroužků na dopravu MHD, je cílem otrávit lidem život v tomto místě?
Můžete mi říct přesně, kolik se odlehčí v Thomayerové ulici, kolik se odlehčí na Prokopa Holého a kolik se přitíží v Ruské ulici? Děkuju. Děkuji, inženýr Raška chce reagovat. Já se omlouvám, asi ta diskuze se asi dostává někam, kam přímo nesouvisí s obsahem informací o činnostech orgánů města. Pochopil jsem, paní náměstkyně, že bude zpracována nějaký výstup, dopravní komise tady zaznělo a tak dále, tak dále. Myslím si, že ten prostor pro tu diskuzi bude, ne, že bych dával návrh na její ukončení. V reakci na to, co tady řekl Petr Zdobinský k mému poslednímu vystoupení, já se přiznám, že na prezentaci za bývalé paní primátorky v Domě dětí a mládeže, kterou tady zmiňujete, jsem určitě nebyl. Ale byl jsem na té prezentaci, která byla na začátku našeho volebního období 2018-2022. Tam se opravdu prezentoval výsledek ve formě studie revitalizace etapa D. A pokud jste tam, Petře Zdobinský, byl, tak si vzpomínám, že to gro té diskuze moderovala paní inženýrka Steinerová. A rozhodně jsem dalek toho, abych tady potvrzoval, že někomu bylo odebíráno slovo nebo dokonce nebylo uděleno. Myslím si, že tam byl vytvořen velmi objektivní prostor, aby všichni zúčastnění mohli klást dotazy a především to bylo děláno vůči všem, kteří přijali pozvání a bydlí, když to řeknu, v blízkosti dotčené lokality této centrální levobřežní části našeho města. Myslím si, že si malinko pletete nějaké jiné jednání, než to, o kterém hovořím já. Děkuji. Pan zastupitel Chmelík. Včera na tom setkání, na tom místním šetření na místě, tak se ho účastnilo, já nevím, nějakých 30 lidí. Byli tam místní občané, byla tam taky řada odborníků, byl tam zástupce projektanta, dopravní inženýři. Ta diskuze, která tam probíhala, trvala asi 2,5 hodiny a byla velmi těžká. Protože samozřejmě někteří z vás tam byli, tak doufám, že mi to, nebo že mi to můžete potvrdit. Sladit všechny individuální zájmy ve veřejném prostoru je mimořádně těžké a často je to nemožné. Jo? Takže to není typ jednání, kde by mohlo dojít jako k nějakému jednoznačnému konsenzu. Nicméně z toho jednání bude nějaký zápis a předpokládám, že ho všichni můžete dostat, že ho všichni, kdo ho o něj požádá, že ho dostanete k dispozici, bude tu věc projednávat také dopravní komise, tak si prosím na to počkejme. Já myslím, že by bylo dobré, aby, protože v této debatě, ale obecně v jakékoliv debatě, která se týká každého z nás a toho, co se odehrává před třeba našimi domy, tak jako v tom bývá spousta emocí a bylo by dobré, kdybychom se pokusili to udržet na té, řekněme, odborné rovině a nějaké věcné. Jo, tak to je moje prosba a vlastně to, že mám příslib a před linkou jsem dostal dokonce pozvání do té komise dopravní, tak to je pro mě zárukou toho, že ta věc bude nějak jako řádně projednaná a mluvil jsem o tom i s panem primátorem, který taky vlastně projevil ochotu, že se tím rada města ještě jednou bude zabývat. Jo? Takže udělal bych dvě věci, to jestli má křižovatka zůstat nebo nezůstat uzavřená slepá a Ruská ulice slepá a pak vlastně jakýsi jakoby proces, jak jako dojdeme k tomu nebo k onomu řešení. To si myslím, že jsou dvě důležité jakoby věci. Tak děkuji. Děkuji. Ještě pan Zdobinský. Děkuji. Pane Raško, vy jste mluvil o prezentaci v dětském domě a já jsem taky mluvil o prezentaci v dětském domě. Takže tam se to událo, že mi tam odejmulo slovo. Ale včera na tom jednání tam zaznělo několik protimluvů. Podle mě, když chce někdo sklidňovat, tak nepustí dopravu tam, kde se bydlí. Projektant řekl, že chce odstraňovat kolizní místa. Prosím vás, když odstraňuju kolizní místa, tak přidám křižovatky?
Podle mě křižovatky právě jsou kolizní místa. Pan Scháno nebo Šáno, já nevím, jak se to přesně vyslovuje, ať mi promine, jestli mě poslouchá, tak když tam paní Lehká prezentovala, že má souhlas dopravního inspektorátu, tak pan Scháno tam řekl, že to vyjádření nemůže obstát, že se bude měnit ještě. Pak tam zajímavý názor od pana Smíška zazněl, architekta Smíška, že to, který se vyjadřoval k architektonickému provedení a že to teda architektonicky tam nezapadá a tak dále. Já jsem si původně myslel, že tam šel jako odborník na dopravu. Pak tam zaznělo něco takového jako spravedlnost, že pokud jezdí auta jinde, tak by bylo spravedlivé, aby jezdili tady taky. Takže podle mě to bylo absurdní a nezazněl tam jediný důvod, proč by nutně měla být tato komunikace zprůjezdněna. Protože všude, kam chci dojet, mám dneska možnost dojet. Děkuji. Děkuji, pan inženýr Raška. Já bych chtěl poděkovat panu inženýru Heritesovi, on se podíval do kalendáře. To jednání, o kterém hovořím já, kde skutečně došlo k prezentaci, o které už nechci tady dál hovořit a prodlužovat tuto diskuzi, došlo 11. prosince roku 2018 v Domě dětí a mládeže. Určitě z toho existuje zápis, určitě z toho existuje záznam, poněvadž motivem pozvánky bylo pozvat především dotčenou občanskou veřejnost. A tam k ničemu takovému, Petře, co říkáte vy, určitě nedošlo. Takže já bych prosil pana tajemníka, aby požádal odbor rozvoje, protože předpokládám, tak jak si vzpomínám, že tam byla paní Ženka Steinerová a další. Určitě z toho existuje záznam setkání s občanskou veřejností. A prosím, doložte to panu kolegovi Zdobinskému, aby jsme se nedohadovali. Já jsem tam včera byl, nebyl jsem tam až do konce, já jsem odešel zhruba ve 4:45 nebo kolem 4:45. A opět musím, Petře, s vámi nesouhlasit. Tam zazněla celá řada zajímavých informací pro i proti. Pro i proti. Nebylo to tak, jak prezentujete vy. Děkuji. Já bych si dovolil poznamenat, že ta diskuse začíná točit v kruhu. Je evidentní, že se neposouváme ani v jednom z těch pohledů. Každý si dneska hájí tu pozici, kterou k tomu této problematice zaujímá a v podstatě tady prezentujeme a obhajujeme vzájemně svoje názory. Já bych k tomu přidal jenom tolik, že tady bylo řečeno cosi o obtížnosti ohrožení takovéhoto významného podílu celého díla. K tomu bych podotkl, že zatímco v etapě C nebyl vůbec žádný problém vyjmout celý samotný střed toho náměstí, a to vymezený kostelem, včetně církevního pozemku, tak tady je náhle stěžejní součást otřásající celou koncepcí tehle ten kousek toho té celé studie, že podle mě zcela marginální, akorát se tady teďka masírujeme, zda ano či ne. A bylo tady jasně řečeno v těch informativních zprávách, že to je proces, který bude nějakým způsobem pokračovat, vyhodnotit a nějakým způsobem se buď to potvrdí to, že bude provedena ta změna v duchu toho usnesení rady, tak jak bylo přijato, anebo že dojdeme k tomu, že to usnesení rady bude revokováno a že tedy zůstane ta realizace nebo příprava té projektové dokumentace podle té studie, tak jak byla původně zamýšlena. Pan inženýr Smíšek, prosím. Jenom krátce, opravdu mi přijde, že jsme byli včera s panem Zdobinským ve zcela dvou odlišných vesmírech, protože dvě hodiny tam padaly fakta z obou dvou stran, nebo možná spíš úhlů pohledu. A tak znamená, že určitě tam zazněly možnosti pro a proti.
A to za prvé a za druhé, my jsme tam byli právě aspoň do konce s těmi místními obyvateli a já se přimlouvám k tomu, co říkal Ota Chmelík, to znamená počkejme si na vyjádření těch dvou komisí a budu moc rád, jestliže rada svoje rozhodnutí prostě zváží. Tak to je. Děkuji za názor, ještě pan Hrouda. Já zareaguju na tebe, co jsi před chviličku Jirko řekl. A řekl jsi, jsem to dobře pochopil, možná jsem to špatně pochopil. Z etapy 3 jsme byli schopni vyjmout celou ulici Prokopa Holého a vnímám, že tohle je opravdu marginální drobnost, že to nestojí za takovou velkou diskuzi. V tom případě nechápu, proč to stálo radu města, aby změnila tu původní rozhodnutí, když to byla taková v zásadě prkotina. Co vás tomu vedlo vůbec revokovat rozhodnutí, když je to taková malichernost? Pokud si dobře pamatuji na diskusi na radě, tak převážily argumenty, aby ta situace zůstala tak, jak je dnes. To je všechno, co k tomu můžu říct. Tak většinové rozhodnutí rady v tom případě vedlo k tomu, že bychom měli zachovat stávající dopravní situaci a zrevitalizovat to místo jako takové při zachování té stávající dopravní situace. Oni i předtím asi existovaly nějaké důvody, proč ta silnice nebo ulice Ruská náhle přestala vyústěvat na ulici Teplickou. A ty důvody byly i tenkrát asi dostatečně závažné pro to, aby se stavebně ta ulice udělala ulicí slepou. Ale říkám, pojďme od toho, tady nejsme schopni se žádného dalšího řešení dobrat. Vyslechněme si znovu argumenty odborníků k tomuto a buď toto zůstane v duchu tohoto usnesení, a nebo to usnesení bude zrevokováno a zůstane to v duchu toho, co bylo dosud připravováno. To je asi všecko. Děkuju. Pan magistr Chmelík? Nemusíte. Děkuju. Pokud nejsou, jo, ještě Martin Weiss, prosím. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych k tomuto bodu ještě, respektive k tomu, o čem nyní diskutujeme, ještě jednu procesní věc. Nejprve poděkuji za schůzku, ale ještě před tou schůzkou jsem na základě uveřejněného rozhodnutí rady si prostudoval i projednaný materiál, který byl přílohou k tomuto rozhodnutí a následně jsem si pročetl zápis jednání rady. Ale bohužel nikde jsem nenalezl zmínku o tom, že by pan Zdobinský nahlásil střet zájmu neboli poměr k projednávanému bodu, ačkoliv ze zápisu vyplývá, že na jednání rady byl přítomen, účastnil se diskuze a o bodu hlasoval. Tuto svoji domněnku o jeho střetu opírám jednak o jeho prohlášení, ale i o obsah e-mailové korespondence, kterou vedl se zaměstnanci úřadu a která byla přílohou k projednanému materiálu. Snad jenom dva výňatky. E-mail z 23. dubna, kdy pan Zdobinský píše, cituji, chtěl bych podotknout, že tuto korespondenci nevedu z titulu pozice radního, ale z pohledu zainteresovaného občana, který v dotčeném místě vlastní bytový dům, provozuje svou živnost a stráví zde většinu času. V e-mailu z 5. května pan Zdobinský píše, větou korespondenci nevedu z titulu pozice radního, ale z pohledu zainteresovaného občana jsem chtěl pouze upozornit na můj soukromý zájem. Byl bych rád, aby pan Zdobinský vysvětlil ve světle tohoto, proč nenahlásil poměr k projednávanému bodu a zároveň bych chtěl položit otázku a rád bych na ní dostal odpověď od právníku města, zda to, že tuto skutečnost nenahlásil, může nebo nemůže mít vliv na platnost rozhodnutí rady. Děkuji. Děkuji. Chce pan Zdobinský rovnou zareagovat, nebo ne? Nemusíme. Dobře. Z řad občanů je k tomuto bodu někdo přihlášen? Není. Pojďme prosím vzít na vědomí ty informativní zprávy o orgánech města a jejich činnosti mezi dvěma zastupitelství. Prosím, hlasujme.
Děkuji. Tak. A jelikož se... Děkuji, usnesení bylo schváleno. A jelikož se přiblížil termín, dokonce se naplnil termín k diskusi občanů, tak předávám slovo paní náměstkyni Lehké, aby nás provedla tímto bodem. Děkuji za slovo. Jako první se do diskuze přihlásil občan pan Karel Janouch s tématem Folknářská spojka. Dobrý den. Já bych se chtěl, už se tady o tom teda diskutuje, o tom, jestli jo, silnice zavřít, nezavřít. Chtěl bych se zeptat, jestli teda probíhala nějaká diskuze s občanama kvůli výstavbě té Folknářské spojky a toho děčí, toho Chrochovického přivaděče. Protože jsem nikdy teda nic, v tomhle tom zpravodaji jsem nikde nic nezaznamenal, že by něco takového se plánovalo, nebo nevím, jestli jsem to teda přehlídnul, tak to by mě prostě zajímalo. Dobře, děkujeme. Jestli mě na to někdo může odpovědět? Poprosíme asi odbor rozvoje, aby vám připravil odpověď o celé historii jednání této věci. Chce zareagovat pan primátor. Děkuji. Já bych chtěl jenom připomenout, že stavba Folknářské spojky, byť ovlivní významně a podle mého názoru kladně dopravní situaci ve městě, tak není stavbou města. Je to stavba ředitelství silnic a dálnic, čili stavba státu. A jako taková samozřejmě si žije vlastním životem. Jenom tolik, abyste věděl, že Folknářskou spojku nebude budovat město. No, ale samozřejmě máme k tomu, jsme účastníky řízení a máme určitý povinnosti i vůči občanům k tomu projednávání. Pokud tedy nemůžeme zareagovat okamžitě s tou odpovědí, tak vám připravíme a jinak děkuju. Já jenom pan Astar rád by k tomu zareagoval. Dávám slovo. Já jenom bych odpověděl si tak, že je to teda investice státu, to znamená dělá to ředitelství silnic a dálnic a jako první, co se dělá na tuto stavbu, je takzvaná EIA, to znamená vliv na životní prostředí a součástí EIA je veřejné projednání. Pokud se teda nemýlím, tak na Folknářské spojce už to muselo teda proběhnout, protože tam ta EIA je hotová a pokud se týká toho přivaděče, tam EIA byla vrácená, to znamená, znova se vypracovává dokumentace a to projednání bude následovat, až prostě bude akceptována. Takže součástí přípravy je veřejné projednání. Ještě bych se chtěl zeptat, mně to přijde takový trošku postavený na hlavu, protože se tady mluví doprava hodně málo, jo, že to prostě narůstá pořád a jmenuje se to teda Chrochvický přivaděč, nebo tak nějak, proč se to nemluví teda odvaděč, aby tu dopravu někam odvedl pryč a ne přivedl do Děčína. To mi přijde trošku postavený na hlavu. Ten název teda. No, přivaděč, ono se to přivaděč nemenuje, to jsme si vymysleli tady v Děčíně. Aha. Ono se tak nemenuje, možná, že jsme vzali prostě ten německý výraz co bringa, ale jako oficiálně to není. To je přeložka silnice 1/13, pokud teda mluvím o chrochovický teda variantě takzvaného teda přivaděče, je to přeložka silnice 1/13. A přeložka z toho důvodu, že vede tato silnice městem, vede prostě po Teplické ulice, já tam chodím každý den do práce a z práce a to je doslova teda dopravní peklo. Takže chce se to přeložit někam jinam a samozřejmě vždycky ta doprava vyvolá prostě problém někde jinde. Ale snaha je prostě to rozdělit, aby to dopravní zatížení bylo co nejmenší prostě a nebylo bodový.
Bavili jsme se tady o ty křižovatce prostě předtím Ruska, to je to samý, prostě někde ubyde a někde prostě přibyde. V podstatě děláme to samý a vzhledem k morfologii tady toho údolí a situace, v který město je, bohužel asi za současné situace není jiná prostě varianta, než to prostě někam pustit zase ještě jinam za lepších podmínek, přijatelnějších podmínek, ale samozřejmě znamená to další zatížení v té oblasti, kde to doposavat nebylo. Jo, dobrý, děkuji vám. Taky děkujeme. Dalším diskutujícím je pan Jan Štefan a téma je otevřenost nového vedení města. Pan Štefan požádal o promítnutí své prezentace, takže poprosím servis, aby spustil prezentaci pana Štefana. Hezký dobrý den. Děkuji za možnost umožnění vystoupení. Pan Janouch, který vystoupil přede mnou, já budu navazovat na něj. Ačkoliv nejsme domluvení, tak vlastně nám jde o to též. Otevřenost radnice. On naráží na to, že některé projekty nejsou dostatečně s lidmi komunikovány a já bych, berte to prosím jako apelaci, neberte to tolik jako výtku, jako možnost zlepšení. A já bych chtěl vás předestřelat tři body, v kterých myslím, že město Děčín má možnost být na výši a kde ten potenciál nevyužívá. Protože jsou určitý způsoby vedení radnice jako direktivní nebo demokratický. A každá radnice, každý vedení se s tím nějakým způsobem vypořádává a dává nějaký větší prostor svým občanům, anebo menší prostor. Zahrnuje je do rozhodování, anebo rozhoduje expertním způsobem sami. Jednou jsme byli zvoleni a občani nás u fozovkách nezajímají. A tenhle ten dvojí pohled se promítá v každém postoji každého člověka, v každého rozhodování a projevuje se v různým konkrétních činnostech. Jedna z těch činností je začátek jednání zastupitelstva. Tady, když jsem vám v minulosti předkládal, teď je to nově zaktualizovaný přehled toho, které zastupitelstvo v jakém městě v Ústeckém kraji a v přilehlém Libereckém začíná. A je to jednoduchá taková jako pomůcka, že čím víc později, tak je to samozřejmě příjemnější pro lidi. 11 dopoledne se asi těžko může někdo dostavit. Není to zásadní, není to nic jako, ale je to jedna z hledisek, který se můžete podívat. A vtipný na tom je, že třeba když byly velký boje v Ústí nad Labem a opravdu to tam vypadalo jako nejhorší město, tak měli začátek jednání v 11. Dnes se posunuli na 15. hodinu. Ano, Ústí nad Labem se kulturně posunulo na 15. hodinu. Zatím my vlastně svoji polohu hledáme a zatím lavírujeme mezi situací, jestli to bude přívětivý pro zastupitele anebo pro občany. Nevíme, v tuhle chvíli jsme se posunuli na druhý nejhorší místo za most. To je jenom takový, není to nic zásadního, nicméně je to jedno z hledisek, který může svědčit o tom, kam se to město posunuje. Druhá je bod. Jednací řád zastupitelstva. Jednací řád zastupitelstva, každý to zastupitelstvo si může upravit, každý to vedení města, svůj jednací řád a někdy ho rozvolňuje, někdy ho přitvrzuje podle toho, jaký prostor dává, jaké skupině. Buď to, a můžete rád sledovat různý zastupitelstva v různých městech, jak opravdu různě to mají nastavený. Nicméně, co chci říct, to současné vedení města opravdu z mýho pohledu o něco zlepšilo ten jednací řád zastupitelstva. Nicméně čekal jsem, že nové vedení, které se prohlašovalo jako progresivní, mladý, nevím jaký, Piráti to mají obecným programu, tak nechalo jednací řád zastupitelstva v některých bodech horší než za dob pana Rašky. Ano, v některých bodech je horší. Možnost třeba častnost vystupovat obyvatelům je horší než za dob pana Rašky. Je to jednoduchá věc, s kterou můžete něco udělat. A ano, už za dob pana Rašky, pokud byste si promítli zpětně ty zastupitelstva, tak tam najdete moment, kdy toho občani využili. Opravdu byli
tolik důslední ve svém důrazu, tolik jim něco vadilo, že zastupitelstvo přerušilo ten bod, vrátilo se znova k projednání a změnilo zásady prodeje pozemků. Ano, je to možnost, jak občani svým důrazem prosadí svoji věc. Vy jste v momentě, kdy tady skoro nikdo nechodí. Vy klidně můžete nechat tenhle bod a těm občanům dát větší možnost. Zatím jste k tomu neměli odvahu. Já vás žádám, abyste se nad tím zamysleli. A třetí věc. A proti, kvůli ní jsem tady. A to je to jakoby zásadní. To je to jednání o kozí dráze. Samozřejmě každý na to máme svůj názor a některý názor je správnější, některý méně správný. Ale průběh toho jednání, toho, jakým způsobem bylo přijato usnesení, já to jenom připomenu, bylo to na mimořádném jednacím bodě, bez podkladových materiálů, bez výzvy veřejnosti. Opravdu víte, že je to citlivé téma pro velkou škálu občanů, jak z toho nebo z toho pohledu. Vy jste se ochudili, možná jste si zjednodušili tu svoji rozhodovací věc, ale ochudili jste se o celou plejádu názorů, která tady mohla zaznít. Vy jste rozhodli čistě mocensky, aniž byste zahrnuli do tohohle jednání zastupitelstv, jednání lidí. A máte krásný příklady, stačí se jenom podívat. Město Česká Kamenice stálo před rozhodnutím zdražit nájemný, nezdražit nájemný. Vzalo všechny materiály, všechny podkladové věci, dalo to do zpravodaje, budeme mít jednání, prodloužíme dobu jednání, přijďte, koho se to týká, vyřešíme to s vámi. Předneste ty argumenty. Stejně budete vy, kdo budete zvedat ruku pro tu nebo pro tu variantu. Nicméně umožnit těm obyvatelům, který to cítí jako důležitou věc ve svém bytí, kdy tam prožili s tím nějakou dobu, dát jim možnost vystoupit, vás nemůže ochudit. Ochudí vás o 2 hodiny vašeho času, ale mnohem vyvolá lepší dojem té společnosti. Vyvolá dojem, že jste jejich zástupci, ne že jste to nějaký vedení, co si tam něco rozhodlo. Je to prostě o vzájemném respektu mezi váma a těma občanama. A ten se tady postupně z mého pohledu trošku vytratil. Poslední příklad je právě to Ústí nad Labem, které bylo úplně nemožný a hrozný. A pokud si promítnete poslední zastupitelstvo města Ústí nad Labem, tak tam došlo k situaci, kdy oni budou v ozovkách hodně oklešťovat zoologickou zahradu. Ačkoliv je to záležitost rady města čistě, a to rada si to nechává v kompetenci, tak tu diskuzi převedla na bod zastupitelstvo, dala jí veřejnosti, dala veřejnosti všechny podkladové materiály k tomu a dala veřejnosti speciální web, kde se ty lidi můžou k těm koncepcím té zoologické zahrady vyjádřit. Ústí nad Labem, to nejhorší město, který bylo příkladem toho nejhoršího chování, je dneska pro nás příkladem. Prosím, zamyslete se, máte na stole plno různých záležitostí, které jsou konfliktní, který prostě budou od vás nutný mít nějaké zásadní rozhodnutí. Ale to, co můžeme nastavit, je ta kultura toho projednání. To, jestli budeme my jako občani cítit, že jste prostě naši zástupci, anebo jenom prostě, že jednou za 4 roky vás volíme a basta. Děkuji, že jste mě vyslechli. Já vám děkuji, děkuji vám za podněty. Já jsem ráda, že sám to hodnotíte, že se postupně zlepšujeme. Doufám, že tom budeme pokračovat. Co se týče té kozí dráhy, tak my jsme nedali žádné jasné stanovisko, ani k tomu nemáme právo a myslím, že určitě kolegové se k tomu konkrétněji vyjádří. Prosím, pan primátor. Děkuju panu Štefanovi za ten diskusní příspěvek, ale řekl bych, že trošku předbíhá událostem. Vy jste tady prezentoval začátky jednání zastupitelstva v okolních statutárních městech nebo případně větších městech, po srovnatelných městech. Fajn, ale musíte říct i to B. U téhle vaší tabulky já jsem postrádal, kdy ta jednání končí.
A v tom případě, kdy jsme se dostali do daleko dramatičtější tabulky, podle mého názoru. A my tady skutečně teď laborujeme i se začátky toho, těch našich setkávání, těch našich jednání zastupitelstev, protože jednoduše pamatujeme dobu, kdy jsme začínali v 10 hodin dopoledne a jednali jsme nepřetržitě do více než 22 hodin večer. A neprojednali jsme toho podle mého názoru více, než toho jsme schopni projednat teď. A tohle to si teďka sedá a zkoušíme najít nějaký konsenzus v tom, abychom se dostali do komfortní situace. My jako zastupitelé, notabene velká trtivá většina těch zastupitelů jsou lidé neuvolnění, takže mají své zaměstnání, své koníčky, svůj život. Za druhé, koho musíme sladit, je úřednický servis, protože ve chvíli, kdy se dostáváme do nočních hodin, tak se dostáváme do konfliktu i se zákoníkem práce a tak dále. Má to celou řadu úskalí. A třetí věc je samozřejmě ta občanská veřejnost, která má také nárok na to, aby přišla, aby v nějakém rozumném čase mohla vidět aspoň to zásadní z celého zastupitelstva. Nikde není psáno v žádném zákoně, v žádném předpise, že máme vyčleňovat pevnou lhůtu pro diskusi s občany. My právě proto, že jsme to učinili, a domnívám se, že to byl velmi vstřícný krok k občanům, protože takto ti lidé, kteří čekali na to, až se projedná jejich pozemek, tady čekali od 10 hodin třeba do 16:30, než se na ně dostala řada. A pokud chtěli diskutovat mimo ty body, tak už se na to většinou vykašlali a šli domů, protože nevěděli, jestli přijdou na řadu ve 9:15 nebo 10:30 v noci. Takže tohle byl určitě vstřícný krok a my teď tomuhle tomu fixnímu začátku diskuse s občany přizpůsobujeme nebo se snažíme přizpůsobit začátek toho našeho jednání. Abychom tady zbytečně prostě nemuseli přerušovat třeba body, které jsou rozjednány kvůli tomu, aby ve 16:30 tady někdo mohl vystoupit z řad občanů, nebo naopak v případě, že budeme rychlejší, tak abychom tady více než hodinu museli držet úřednický aparát a sami sebe, a abychom třeba se dočkali toho, aby mohl vystoupit dva zástupci veřejnosti. Proto prosím pěkně o shovívavost. Minulé zastupitelstvo začalo někdy, toto začíná ve 2 hodiny. Kdy skončí, to samozřejmě nemůžeme nikdy vědět, ale chci věřit tomu, že se dostaneme do nějaké rozumné občanské hodiny. Takže tolik k tomu. Pokud je o jednací řád, souhlasím, porušovat by se neměl, ať je to jak chce, a pokud nevyhovuje, měl by se zmínit. To je jedna věc. A druhá věc, nebo třetí věc, kterou jste tady zmínila, ke které chci já říct pár slov, jednoduchých slov, to je to projednávání kozí dráhy. Máte pocit, že Ústecký kraj postupuje v duchu toho, co vy tady doporučujete? Ústecký kraj připravil prostě jako hotovou věc to, že objedná prostě turistickou dopravu na tomto tělese dráhy a také nediskutoval s občany, co si vlastně přejí, ani s obcemi ne. A my jsme tedy vzali naše dokumenty, které máme za celou řadu let dozadu a kde víceméně cítíme to, že pokud ta dráha nejezdí, takže je potřeba, abychom se vyjádřili, co bychom preferovali za využití jako město z hlediska městských zájmů. A nehlasovali jsme tady rozhodně o tom, že se zruší kozí dráha, nebo že se zlikviduje, nebo že město Děčín si udělá na svém území cyklostezku. Vůbec ne. My jsme jenom tady odhlasovali, máte pravdu, že těsnou většinou, ale zas na druhou stranu, kdyby tady bylo zastupitelstvo v plném
počtu, tak by to možná nebyla až tak těsná většina, ale to jsou spekulace. Dneska je to většinové rozhodnutí a my jsme jenom dali najevo to, že v případě, že tady nebude jezdit vlak, takže nám nevyhovuje stávající stav a že je lepší, kdyby tady teda byla cyklostezka v tom tělese dráhy. A pan náměstek Aster může mluvit možná 2 hodiny o tom, co předcházelo těmto všem jednáním a tak dále. A jaké jsou pořád ještě na stole otazníky, než bude někdo schopen odpovědně rozhodnout, zda opravit dráhu za stovky milionů a za jakým účelem, nebo zda za stejnou částku nebo zhruba stejnou částku vybudovat cyklostezku a umožnit tam prostě daleko většímu počtu občanů, aby tuto cyklostezku bezpečně využívali. To nejde jenom o cyklostezku, může to být stezka, na které jezdí bruslaři, na které chodí chodci celé rodiny na výlety a tak dále. Je to otázka, na kterou se nás jenom někdo zeptal, ale rozhodně to nebudeme my, kteří budeme rozhodovat o tom, zda na tu kozí dráhu vjede vlak, anebo jestli se z ní sundají koleje. To je asi tak všechno. Že se tady množí nejrůznější dezinterpretace toho, jak proběhlo jednání, na kterém měli být původně 3 lidé, to znamená generální ředitel správy železnic, hejtman Ústeckého kraje a primátor Děčína, že nakonec tam bylo 13 lidí, aniž by tam byl pan hejtman, a zvrhlo se to v podstatě v diskusi nebo v plebiscit, zda někdo má právo nebo nemá právo vyjádřit názor zastupitelů. To byla věc druhá. Takže tolik asi za mě a odevzdávám slovo paní řídící schůze. Děkuju a předávám slovo, chce zareagovat pan náměstek Aster. Pan primátor to myslím dobře vystihnul a já bych chtěl, pane Štefan, říct, že určitě jsme to nebyli my jako zastupitelstvo města Děčína, který se chovalo diktátorsky. Oni ty informace bohužel prostě spousta lidí nemá. Problém je v tom, že jednou spadly prostě pár šutrů, jak někdo říká, prostě na kozí dráhu a kozí dráha nejezdila. Tenkrát hospodářská sociální rada, já jsem psal ten dopis, napsala na kraj, že by bylo dobrý se zamyslet nad tím, jestli by tam nebylo možné zřídit cyklostezku. A odpověď pana náměstka tehdejšího Komínka mám tady v ruce. Ten píše, my tam nebudeme objednávat žádnou dopravu a pokud chcete kozí dráhu, tak si jednejte prostě s vlastníkem, to je správa železnic. Tak tedy hospodářská sociální rada, jejíž členem je město Děčín a platí příspěvky a taky město Jílové, skutečně jednalo prostě se správou železnic a správa železnic přišla prostě s návrhem, tak pojďme to udělat tak, že my budeme tím investorem a my tam postavíme tu cyklostezku, protože my budeme rádi, když se zbavíme těch nákladů, které bychom museli vynaložit, kdybychom tu trať obnovovali za prvé a za druhé se zbavíme těch provozních nákladů, které nutně vynakládáme každý rok, když prostě ta trať je v provozu kvůli tomu, že tam projede pár vláčků. Takže my jsme se chovali naprosto v té intenci, který nám dal Ústecký kraj, a teď tedy někdo prostě tím, že se tam změnilo vedení, aniž by si ověřil u svých úředníků, jaká byla historie a s náma se vůbec nikdo nebavil, přišel s tím, že tam objednají víkendovou dopravu. No tak já se ptám teďka vás, kdo se choval konsenzuálně, kdo byl ten, kdo porušil určitá pravidla? Přece dohodli jsme se na něčem, tak pokud si něco změnit, tak oslovím tu druhou stranu. Jestliže Děčín takto reagoval, tak myslím, že reagoval naprosto přirozeně. Děkuju. Já děkuji a můžete zareagovat, pane Štefane, máte slovo. Děkuji. Se úplně neporozuměli jsme si. Já jsem nemluvil o faktickém stavu, jestli kozí dráha ano, nebo jestli cyklostezka. To nebylo předmětem mýho výstupu. To jsme se míjíme.
mým předmětem výstupu byla otázka, řeknu to teda explicitní, proč, když jako zástupci veřejnosti, vy jste zástupci města Děčína, proč jako zástupci města Děčína nejste dali svoje rozhodnutí, proč jste k tomu neudělali web, kde byste dali ty vaše argumenty na staru, proč jste nepozvali veřejnost, aby k tomu ty lidi byli řekli, protože vy jste, mluvíte za ně. Ano, jsou tady nějakým způsobem rozdělený role a vy jste tu debatu mohli lépe koordinovat. Jenom takový vtipnej dovětek. Já jsem sledoval tu debatu a zajímalo mě ty argumenty, které jste tady přednášeli. Některé argumenty, které jste tady přednášeli, se odkazovaly na nějaké studie, nějaké bakalářské práce. Takže, protože já mám rád podklady k věcem, tak jsem si požádal město. Město mě odpovědělo, že žádné bakalářské práce nemá, že k tomu podklady nemá, že mi je nevydá. Požádal jsem pana Smíška, aby mi je vydal, protože on říkal, jak je to jednoduché, že to přesně je přesvědčivé, on mi neodpověděl. Ano, pídil jsem se dál k těm podkladovým materiálům a dostal jsem je. Byla to bakalářská práce, která na bakalářskou práci super, ale na podklad k rozhodnutí zastupitelstva je přežitá. Nicméně nejsem tady, nepléduji tady k tomu, jestli kozí dráha ano, nebo kozí dráha ne. Mně jde o ten proces. Je tady pan Brčák, který se přihlásil. Jsou tady jiný strany moderní, kteří deklarovali zájem veřejnosti, že oni přijdou, nastaví ty podmínky jinak. Omlouvám se, pane Zdobinský, je to i na vás. Ale když jste při prvním rozhodování o větší, zásadnější věci, vím, že to není na vás, že to je jenom jeden střípek do mozaiky, ale vy mluvíte za ty lidi a vy jste jim nedali ani žbytek, ani střípek, ani malinko, co by se zanehet vešlo prostoru k tomu, abyste vyvolali nějakou diskuzi, abyste si nechali jenom poslechnout jejich argumenty. Vy je nemusíte respektovat, ale jenom je poslechnout, tu slušnost těm lidem, kteří chtějí tu kozí dráhu. A já nejsem ani na té straně, ale těm lidem jste tu možnost nedali. A já mluvím o sobě dopředu, protože vím, že tady budete projednávat územní plán, budete tady projednávat další záležitosti. A pokud budete jednat na mimořádně o všech těch důležitých lidech, co vyvolávají bouři, na mimořádných zastupitelstvech bez podkladů, tak je špatně. To je to, co jsem chtěl říct. To, že jste nezahrnuli, že jste nepracovali s tou veřejností, je za mě špatně. Jsou města okolní, kteří to zvládají. Děkuju. Prosím, je to jenom jako podnět. Já vám děkuji za váš podnět a reagovat chce pan náměstek Brčák. Já ti odpovím, Honzo Štefane. Jednoduchá odpověď, protože na to prostě nebyl čas. Tady kraj objednával dopravu, nějakým způsobem se po nás vyžadovalo, aby jsme my řekli svůj názor a kdyby jsme tady dělali nějaký weby a takovýhle, tak se tady zase rok diskutuje, což je jako skvělý něco zdržovat, ona je to taktika obecně jako dobrá, ale nikdy nic nevyřeší. Takže je tady taky nějaká zastupitelská demokracie, lidé s něj lidi zvolili, my říkáme nějaký názory a oni nás třeba už nezvolej, ale taky nás zvolili kvůli tomu, že my jsme nějaký názory říkali. Takže samozřejmě by se mi líbilo, a děláme to, že když máme možnost ty věci prezentovat víc veřejně, tak je prezentujeme. Ale zároveň jsme zvolení i kvůli tomu, aby jsme právě za ty občany nějakým způsobem rozhodovali, když je to potřeba. Takže proto. Děkuju. Já děkuji a předávám slovo panu Smíškovi. Musím říct, že naprosto souhlasím s tím, co řekl pan Brčák, ačkoliv je to možná ode mě to, co ne úplně často, tak je to prostě pravda a za prvé. A za další musím říct, že se o této problematice diskutuje opravdu jako veřejně a řadu let. Jenom
Já jsem ve dvou projektech udělal takových 8 workshopů. Starosty jsme se zvali minimálně dvakrát, máme prezenční listiny a podobně, takže například ty materiály, které rozesílá bývalý pan zastupitel Sinko, tak nejsou úplně zcela pravdivé, protože ty lidi jsou tam opravdu jako fyzicky podepsáni, máme fotodokumentaci a podobně, prostě opravdu se o tom jedná. Co se týče studií, tak pravda je, že studie, která by řekla cyklostezka nebo dráha, neexistuje, ale to tady také nikdo nikdy neřekl. Prošel jsem si materiál, takže jestli jste se potom pídil, tak jste si úplně přesně nepřehrál ta slova, která tady zazněla. Já jsem si je přehrál. O studii jsme žádali Ústecký kraj, aby na ní přidal. Jako město jsme byli ochotni se docela velkou částí financování té studie podílet spolu s Teplicemi, protože nám přišlo velmi spravedlivé, aby dvě největší města zaplatili poměrnou část, Ústecký kraj, aby doplatil zbytek a menší obce se jenom symbolicky podíleli. Studie měla stát zhruba asi 400 tisíc korun, která by zmapovala mobilitu, pohybu občanů a dávala by právě to, co tady říkáte, k dispozici fakta pro rozhodování. Bohužel kraj očekával, že prostě dostane jasnou odpověď ano, ne, že se tím pádem trošku zřekne toho rozhodovacího procesu, že vlastně někdo jiný za ty politiky rozhodne, což prostě není úplně správné. A tím pádem ta studie prostě nebyla provedena, což mě strašně mrzí každopádně. Podotýkám, že tu studii nemělo dělat ČVUT, jo? Byla to nějaká vybraná jiná firma, to s tím nesouvisí. Ale je pravda, že ta studie chybí, ale každopádně souhlasím s panem Brčákem. V tu chvíli na to nebyl čas, bylo potřeba nějakým způsobem dát najevo, že město Děčín si zaslouží, stejně tak jako město Teplice, si zaslouží to, aby ten kraj naopak vlastně vnímal to, co ty dvě města největší chtějí, a dal nějaký prostor pro to, aby bylo možné právě třeba fakta ještě lépe sebrat a věnovat se jim dál. Já děkuji. Ještě chce zareagovat pan Hrouda. Máte slovo. Díky. Já to jen doplním. Ono tu diskuzi, která měla být vedena, tak ji především měl vést kraj, nikoli město Děčín, protože ta stavba tak jako tak se netýká pouze okresu ani města Děčín, ale týká se mnoha dalších obcí. Takže ten pláč bych spíš vnímal na zastupitelstvu Ústeckého kraje než v Děčíně, kde Děčín naopak hájil zájmy svých občanů a kraj byl natolik arrogantní, že nevedl nejen diskuzi s těmi obcemi a s občany, ale ani s těmi nejvíce dotčenými, což jsou ty dvě největší města na té trase, ať bude železniční nebo cyklistická. Já děkuji za doplnění. Jelikož není již nikdo ani z řad občanů, ani z řad zastupitelů přihlášen do tohoto bodu diskuze s občany, pardon. Omlouvám se, já jsem myslel, že bude už ta diskuze mezi zastupiteli. Jo. Tak teď předávám slovo panu primátorovi a jsme u bodu návrhy zastupitelů města. Děkuji, otevírám tedy poslední bod dnešního programu a to jsou dotazy a informace členů zastupitelstva. Jako první je do diskuse přihlášen pan inženýr Valdemar Grešík, prosím. Já děkuji za slovo, je to takový spíš námět pro radu města, pro zastupitele. Dneska každý zastupitelstvo tady prodáváme spoustu pozemků a určitě jste si všimli, že poslední 2-3 roky pozemky šly prostě raketově nahoru. Máme v radě odborníka, majitele realitky, takže by mi to jistě potvrdil, ale každý, kdo se podívá na nějaký server realitní a podívá se na ceny, za které prodáváme my jako město, tak si myslím, že s péčí řádného hospodáře bychom toto měli přehodnotit a podívat se opravdu na tržní ceny. A myslím, že zejména v těch okrajovějších částech prodáváme opravdu řeknu za 200 Kč metr čtvereční, což jsou ceny, které dneska, za to dneska nekoupíte už vůbec nic. Takže bych to dal jako podnět radě a zastupitelstvu, jestli by se nepodívala na zásady prodeje pozemků, které jsou několik let staré a podle mě už neodpovídají realitě. Děkuji.
Já děkuju, že máš tady ten podnět, my se tím určitě budeme zabývat. Děkuju. Podněty, další diskuse. Paní Jane Weiss, Martine, prosím. Tak ještě jednou dobré odpoledne. Já bych se chtěl tentokrát dotázat nebo otevřít téma podmoklý etapa C, protože ta problematika okolo etapy C mě stále zajímá a trápí. Takže jako zastupitel jsem si požádal o materiály, které rada projednala 27. dubna a 11. května. A tam jsem se mimo jiné dozvěděl následující, že společnost Strabag poslala městu dopis 19. února, kterým reaguje na oznámení o odstoupení od smlouvy o dílo obnova historické části podmokel etapa C. Následně zhruba po dvou měsících, konkrétně 14. dubna, společnost Strabag poslala další dopis, ve kterém mimo jiné konstatuje, že doposud na svůj dopis z února odpovědět neobdržela. 21. dubna potom byl společnosti Strabag městem odeslán dopis s lakonickým sdělením, že problematikou se bude zabývat rada až 27. dubna. Tak jsem byl zvědavý, co rada 27. dubna, tedy více jak dva měsíce po obdržení dopisu, zjistila nebo projednala nebo rozhodla. Na tomto jednání, tak jak vyplývá z materiálu, který jsem měl k dispozici, byl projednán text dopisu, který měl na sobě datum 22. dubna, ale podle mých informací odeslán nebyl. Takže následovala další rada 11. května, kde byl projednán opět dopis společnosti Strabag. Když jsem se podíval na ty materiály z těchto dvou rad, přišlo mi, že až na opravdu drobné rozdíly jsou oba dopisy stejné a dopis konečně 22. dubna odešel. Dopis odešel 12. května. Byl prakticky totožný s dopisem z 22. dubna. Takže když to shrnu této radě, která nás vždy na každém zastupitelstvu tvrdě kritizovala z pomalého postupu, trvalo 3 měsíce, než se zmohli na odpověď. Takže žádám o vysvětlení, co bylo příčinou té liknavosti, protože mám obavu, že takovýmto pomalým postupem mohla vzniknout, případně v budoucnu vznikne škoda. Budu jenom rád, pokud se samozřejmě moje obavy nepotvrdí. Děkuji. Pokud na to mohu hned zareagovat, tak já bych chtěl připomenout, že tady se bavíme o tom, o období, kdy byla ukončena spolupráce s dodavatelem, který byl problémový a s kterým jsme nebyli spokojeni. A dneska, a já předpokládám, že mě když tak doplní právní služba města, dneska jsme ve stavu, kdy nemáme s tím bývalým dodavatelem žádný smluvní vztah. To je konstatování. Pokud připadá panu inženýru Weissovi dlouhá doba, 3 měsíce, že se zdánlivě nic neděje ve chvíli, kdy nejsme vázáni smluvním vztahem vzájemně a pokud někdo něco na někom druhém chce, tak musí všechno pečlivě prokazovat, tak bych chtěl připomenout, že minulé vedení města jednalo o problematice žijícího vztahu s dodavatelem, který byl problémový a který prokazatelně měl postupy a zájmy, které se neslučovaly s městem, více než rok a nedošlo ani k tomu závěru, aby ukončilo tento podivný vztah. Takže my se o každém kroku, který děláme, radíme nejenom na radě, ale i na jednotlivých schůzkách, radíme se s naší advokátní kanceláří.
chceme se co nejméně o těchto krocích radit s protistranou, protože bychom jí darmo nabíjeli flintu. Takže prosím pěkně, pokud vám to přijde pomalé, máte na to právo, ale já si myslím, že důležitější je výsledek celého toho našeho jednání. A ten výsledek zatím je takový, že město má kus toho díla vlastně k dispozici, má vyklizené staveniště, jedná dneska s církví svatou o tom, aby se nějakým způsobem zkultivoval prostor kolem kostela svatého Františka z Assisi a prostě budeme dál jednat a je připravena další celá řada kroků v postupu k tomu, aby se dokončilo to celé to prostranství, to znamená nějakým způsobem, aby se uzavřela ta etapa C. Takže samozřejmě, že o těch krocích dostanete informaci, případně pokud budeme potřebovat mandát zastupitelstva, tak si o něj nepochybně řekneme. Jinak pokud mě chce právník města doplnit, nechce. Děkuju. Nechme to prosím, je to skutečně živý téma, je to velmi živý téma, bylo to vždycky živý téma a nehoňte nás k tomu, abychom odpovídali druhý den, nebo pátý den, nebo jedenáctý den, protože se vám zdá, že 19. den už je pozdě. Děkuju. Paní Žilinová, chce zareagovat? Já si myslím, že když tak by mě pan Reška doplnil, jak probíhala, jestli také nám trvalo 3 měsíce odpovídat na dopisy. Já jsem nekritizoval finální rozhodnutí, já jsem se pozastavil nad, řekněme, pomalostí odpovídání na dopisy, protože odpovídat na dopisy je podle mě slušnost a přece jenom 3 měsíce mě připadalo trošku dlouhá doba. Ale ještě poprosím o jedno upřesnění. Ty jsi tady řekl, že bylo převzato nebo máme dílo. Já se domnívám, nebo z těch materiálů, ke kterým jako zastupitel mám přístup, že město má, pokud vůbec něco převzalo, tak je to staveniště. To znamená věc, která není hotová a věc, na kterou nemáme záruky. A takže prosím upřesnit, jak to tedy je, co vlastně město převzalo, v jakém rozsahu a co bude dál. Děkuji. Brčák Tomáš, prosím. Město převzalo staveniště nedodělaný. V této době, o které vy mluvíte, ono se stalo právě docela dost věcí, proto my jsme s tím jakoby záměrně trochu čekali, protože nám oni nejdřív řekli, že dokumenty právě k tomu staveništi nám nedají, pak nám dali kousek, pak řekli, že nám vůbec nic nedají, pak nám nakonec dali většinu, takže ten stav je ten, že je předaný staveniště, my teďkonc vlastně, nebo odbor rozvoje prostě konkretizuje vlastně ty nedodělky a navíc vlastně srovnává tu dokumentaci, kterou jsme dostali, který je samozřejmě hodně, že jo, protože prostě ta stavba je v rozsahu 40 milionů korun, takže k tomu, aby mohli udělat kolaudace, ty kolaudace jsou, není to jedna kolaudace, těch kolaudací je tam víc, protože je to víc stavebních objektů, takže v podstatě my se budeme snažit postupně skolaudovat, co nejvíc můžeme, s tím, že nedodělky se musí, a to se teďkon zadalo, vlastně udělat jakoby úprava projektové dokumentace, aby se nějakým způsobem řeklo, co se má dodělat, jakým způsobem se to má dodělat, což budeme požadovat, aby se to dodělalo tím způsobem, který chtělo město, ne který chtěl Strabák, a zároveň vlastně ten projektant potom bude dělat i ten autorský dozor na tyhle ty nedodělky. A komplikace, která tam jakoby je procesní, což občana nemusí zajímat, ale je to tak, je, že vlastně tím, že ta zakázka byla velká, nadlimitní, tak my vlastně i tyhle ty dílčí práce musíme soutěžit ve stejném režimu.
A proto vlastně není tak jednoduchý říct, tamhle zadláždí roh a tamhle dodělej pítko, protože prostě my bychom se dostali do kolize se zákonem o zadávání veřejných zakázek. A to si nemůžeme dovolit, takže my opravdu každý krok musíme dvakrát konzultovat s právníkem, aby jsme to udělali dobře. Jestli vám to takhle stačí? Jestli můžu odpovím rovnou, děkuji za odpověď. Samozřejmě moje dotazy plynou z toho, že jako řekněme prostý zastupitel mám pouze omezený přístup k informacím a s určitou časovou prodlevou, proto se ptám možná pro vás hloupě nebo s křížkem po funuse, takže děkuji za vysvětlení. Myslím si, že by mohlo být stejně tak jako na každém zastupitelstvu jednotlivý radní přednáší informace ze svého referátu, abychom si i část věnovali podmoklům, byť s výhradou, že může být i veřejně řečeno pouze to, co druhé straně v případném sporu nikterak nenahraje. Tomu absolutně rozumím, tuhle linii jsme razili od samého začátku, že veřejně lze říct pouze to, co by nás v budoucnu nemohlo v případném sporu náležitě poškodit. Takže jestli, když to shrnu, jestli to správně chápu, prosím jenom potvrzení, město to znamená nemá nepřevzalo nic hotového, je to staveniště, to znamená zjištěné vady nedodělky, bude město na svoje náklady, ať už formou soutěže nebo přímým zadáním podle velikosti nechávat dodělat někým jiným. Ano, je to tak a když tak já vám nabízím kdykoliv, můžete se to se mnou zkonzultovat, rád vám odpovím. Děkuji. Děkuji. Pan Hrouda. Já bych přece jenom rád slyšel tu reakci pana právníka, protože pan Anděl tady řekl, že s tou firmou, se zhotovitelem s firmou Štabak nemáme žádný už nyní smluvní vztah. Tak jenom by jsem rád slyšel, jestli jsme v nějakém vztahu právním, smluvním, nebo vůbec v jakém, nebo jestli byl opravdu ukončen, nevyznám se v tom. A potom tady pan Anděl také řekl, že jsme spolupráce vypověděli z důvodu, že ta firma byla nefunkční, problematická a nedělala to, co chceme. To znamená, to bylo teda důvodem toho ukončení spolupráce, že firma byla problematická. Prvně slyším důvod ukončení spolupráce. To znamená, nedělala to, co jsme chtěli a dělala problémy. Otázka teďka na pana právníka. Máte slovo, pane Tomášku. Dobrý den. K té první otázce, tak to uvádím, že došlo vlastně k odstoupení od smlouvy s tím, že ty účinky jsou ex tunc, to znamená, že smlouva zaniká úplně od počátku. V tuto chvíli není mezi městem a společností Strabag žádný závazkový vztah. To znamená, že v tuto chvíli, pokud jsou vzneseny nějaké nároky, ať ze strany města nebo ze strany společnosti Strabag, tak je to vše v režimu bezdůvodného obohacení. Co se týče důvodu odstoupení od smlouvy, tak tento důvod byl specifikován a definován v tom přímém odstoupení od smlouvy a je to podle paragrafu 2627 odstavce 2. zákona občanského a je to z důvodu toho, že byly nějakým způsobem nalezeny skryté překážky na stavbě díla, které se nepodařilo nějakým způsobem mezi městem a společností Strabag najít způsob, jak tyto překážky odstranit a pokračovat dál v díle. Děkuji. Další přihlášení do diskuse. Pan inženýr Herites. Já v prvé řadě bych chtěl požádat toho, kdo tady otevřel někde okna a stvořil tady průvan, v kterém já odmítám sedět, tak aby zase zavřel a pokud je někomu extrémní horko, ať se jde schladit ven. A pak jsem se chtěl pozeptat pana primátora, v kolik hodin bude vlastně začínat příští zastupitelstvo, jestli už o tom máme nějak jasno. Už jsme si vyzkoušeli ledas jaký čas. Děkuji. Děkuju. Pokud jde o to, o reakce na to, že jsem se zeptal zastupitelů, co by preferovali, tak nedostal jsem samozřejmě odpovědi od všech, ale ty odpovědi, které jsem obdržel, tak většinově směřovaly ke 14. hodině. Je otázka, jestli v tom máme se pokusit ještě udělat nějaký posun, ale já si myslím, že to dnešní jednání zastupitelstva
směřuje k nějakému závěru. Dokonce se nám podařilo téměř na chlup trefit i tu diskusi s občany. A já bych se pokusil zkusit z toho udělat prostě tradici a nedělat žádné další změny. Pakliže někdo z vás neřekne dneska, nebo mi nenapíše v dohledné době, to znamená nejpozději do 10 dnů, protože pak už zase budeme rozhodovat o tom, kdy svoláme další zastupitelstvo, tak to necháme na tu 14. hodinu. Prosím. Pan Brčák se přimlouvá za 15. vermomocí, ale doteďka skutečně ten většinový názor byl na tu 14. hodinu. Já bych chtěl jenom připomenout, samozřejmě budeme diskutovat dál, ale chtěl bych připomenout, že to příští zastupitelstvo se bude zabývat zcela zásadním bodem, a to je schválení závěrečného účtu města za rok 2020, včetně auditorského výroku, auditorské zprávy a výsledků hospodaření všech příspěvkových organizací města. Takže apeloval bych na vás, pokud budete chtít nějakou přípravu ještě před tím zastupitelstvem, aby jsme tady nediskutovali o každém čísle, prosím pěkně obracejte se buď to na mě, anebo na ekonomický odbor magistrátu a pokuste se získat si informace i u těchto odborníků, abychom se potom nezdržovali, protože ten materiál, který dostanete jako přílohu pozvánky, bude mít stovky stran. Takže se předem omlouvám za to, ale je to ze zákona povinnost naše. Ještě jsem na něco neodpověděl. Dávám slovo panu Hroudovi. Já bych se měl takovou otázku. Proběhlo výběrové řízení na tajemníka našeho města. Tuto pozici já považuji za tu absolutně nejdůležitější ve struktuře celého magistrátu. Je to top manažer celého našeho vlastně úřadu. Nemám možná přesná informace, nicméně otázka, protože to vypisuje primátor, kdy bylo toto výběrové řízení vypsáno a dokdy bylo možné dát přihlášky. A kde bylo toto výběrové řízení a ten požadavek na ten post obsazení inzerováno, protože myslím, že takhle zásadní pozice si zaslouží určitě velkou pozornost a dostatek času, dostatečnou přípravu a dát tuto skutečnost asi vědět všemi možnými dostupnými kanály. Takže mě by zajímalo, jak jsme postupovali při tomto výběrovém řízení. Nevím, jestli jsme schopni doložit přesně teď od stolu data, čísla a tak dále. To výběrové řízení proběhlo v intencích zákona a pan tajemník Zajíček dá informaci, pokud jí má, jinak odpovíme samozřejmě písemně. Odpovíme v těch odpovědích, pane zastupiteli. Bylo to všechno s zákonem, nějaký dny tam byly i navíc, všechno, zkusili jsme všechno možné, publikoval se všude možné, doložím, odpovím. Děkuji. Pan inženýr Smíšek má slovo. Já jsem se chtěl zeptat, jenom pan tajemník tady zmínil, že se budou znova vypisovat výběrová řízení na svoz odpadu a zpracování zeleně, jestli se nepletu, tak jsem se k tomu chtěl zeptat, jak je to v teďka situaci. Paní náměstkyně odpoví. V tuto chvíli jsou připraveny zadávací dokumentace a jsou připraveny do další rady. Děkuji. Další dotazy, podněty, připomínky, návrhy. Inženýr Weiss. Já mám dotaz pravděpodobně na pana Mičku. Byl jsem požádán sousedy a dalšími z naší čtvrti, jenom dotaz výtluky ulice Hankova
od Albertu směrem nahoru k tomu šišatému kruhovému objezdu, jestli ta komunikace, domnívám se, že je městská, ty výtluky jsou tam už velmi dlouho, co se s nimi bude dít, nebude dít. Děkuju. V současné době probíhají opravy těchto výtluků a děláme tyto opravy postupně, takže se dostane i na Hánkovou ulici. Děkuji. Děkuji za odpověď. Další, pan inženýr Raška. Děkuji za slovo. Já k tomu začátku veřejných našich setkání bych chtěl Jiří říct to, co už jsem napsal. Bych byl rád, abychom se rozcházeli s tím, že ať už se na tebe obrátí kdokoliv z nás jako jedinec, takže už se to měnit nebude. Pojďme si prostě říct, komu vadí 14. hodina, ať už si to těch kalendářů můžeme opravdu dát jako napevno, jako čas. Takový to, že se rozejdeme a tobě někdo napíše, nebo kolega Brčák ti řekne, že 15. je lepší, a tak mě takovýhle způsob prostě nevyhovuje. Já si myslím, že pokud se dneska shodneme na tom, že 14. vyhovuje všem nebo většinově přítomným, tak se pojďme rozejít, my si to dáme do kalendářů a je to vyřešená záležitost. Dobrá, ale uděláme teda nějaký hlasovatelný návrh k tomu? Nebo si tady cvičně, nezávazně řekneme, kdo je pro 14. B je správně. B je správně, takže kdo je pro 14. Děkuju. Je to většina, řekl bych skoro drtivá většina, a to nehlasovali úředníci. Děkuju. Máme to za sebou, takže příští jednání zastupitelstva města, červnové jednání zastupitelstva města začne ve 14 hodin, opět s prostorem pro diskusi občanů na 16 hodin 30 minut. A dál samozřejmě. Pan zastupitel Hrouda. Já mám také otázku na pana Mičku. Každý rok město mělo vždycky harmonogram sečí trávy v našem městě. Bylo jich 5, pokud se nemýlím, a byly tam vždycky nějaké termíny, dokdy ty seče probíhají. Já bych se chtěl zeptat, jestli i pro tento rok máme termíny těch pravidelných sečí a jak se nám je daří naplňovat. Vychází to zase z podnětu, jako říkal tady kolega Martin Weiss ze sousedů, tak mě zase ptají lidé, jestli letos budeme sekat trávu, nebo jestli máme nějaký nový způsob péče o naše pozemky. Vedoucí, máte slovo. Tak určitě technické služby skončilo a byli vybráni noví uchazeči, se kterými se sepisuje smlouva a seče budou probíhat. Děkuji. Ještě někdo ze zastupitelů, pan Hrouda, chce reagovat? Pardon, nemusím jít odpověď teď, předpokládám, že odpověď dostanu do příště. To znamená, kdy byl vysoutěžen tedy ten zhotovitel této služby nebo poskytovatel, a předpokládám, že ty termíny město mělo určeno dávno před tím, než zhotovitele vybralo. Takže mě zajímá, jak se nám daří naplňovat, jestli ty termíny jsme stihli s tím zhotovitelem, jestli provedl tu pravidelnou seč, v jakém rozsahu, a v případě, že nestihl, zda byl sankcionován. Odpovídat bude pan inženýr Brčák, náměstek primátora. Já vám odpovím, tam jsou nějaký, jsou tam harmonogramy samozřejmě, ale my máme tentokrát to město už rozdělené podle více lokalit a některé ty lokality se vlastně dosoutěžovaly jakoby později z procesních důvodů, takže tam třeba nějakým způsobem mohly vzniknout teďkonc prostě posuny, kdy to dosekávalo na přání města třeba SMSka, takže jinak samozřejmě sankcionování tam bude fungovat, je to ve smlouvách o dílo. Když tak, jestli Přemek Mička má něco k doplnění, tak mu předávám slovo. Děkuji, stačí tato odpověď? Já jsem tu otázku formuloval předtím, takže já tu odpověď nepotřebuju teď. Mně stačí dodatečně termíny, kdo, dodržení, zda byly v rozsahu, v jakém rozsahu. Myslím, že pan Mička jako vedoucí odboru zcela jistě tu odpověď bude schopen dát dokupy.
Ano, dám. Děkuji. Tak ještě někdo? Pokud tomu tak není, tak protože jsme vyčerpali veškerý program, který byl dneska zařazen na toto jednání zastupitelstva města, děkuji vám všem za účast, za aktivitu, za slušnost a korektnost. Děkuji úředníkům za přípravu tohoto našeho jednání a oficiálně toto jednání končím. Děkuji a mějte příjemný zbytek dne.